jestrím. Fortuna ti přeje. Profesionální sportovní výkony podporuje nářadí Stanley. Stanley. Na kvalitním nářadí záleží. Tuzemák, Fruko Schulz, jednoduše legenda. Svět biznesu dokáže být někdy pořádný hlavolam. Poradíme vám, jak ho vyřešit. Grant Thornton, sponzor pořadu. Tento pořad vám přinášejí AAA Auto a Mototechna. Prodejci s více než 14 tisíci vozy. Kousek toho štěstíčka ve hře! Štěstíčka ve hře! Přeje všem fanouškům sportu Synovky. Opravdové online kasíno. Spoustu napětí a zábavy při sledování pořadu vám přeje Betán, sponzor pořadu. Štěstí je jen tvoje rozhodnutí. Máš na to. Protože fortuna ti přeje. Představujeme vám webové stránky Louda Auto. Vyberte si vůz z pohodlí vašeho domova. Široká nabídka nových a ojetých vozů Louda Auto. Štěstí je jen tvoje rozhodnutí. Máš na to. Protože fortuna ti přeje. Sponzory pořadu jsou O2 TV, Louda Auto Plus, Select, ČPP, JVC a Fortuna. Ševci zamířili ve 20. kole do Teplic a odjeli s prázdnou. Dvě branky do sítě Zlína zaznamenal Daniel Fila. Za hosty se prosadil střelou z dálky střídající Tom Slončík. Pro Slávy je Zlín oblíbeným soupeřem. Sešívaní byli úspěšní v 9 vzájemných zápasech po sobě. Naposledy vyhráli na Zlínské Letné 4-0. Dvakrát skóroval Ondřej Lingr, po jedné trefě přidali Pítr Olajenka a David Douděra. Sparta má v čele tabulky 5bodový náskok a Slávisté ho mohou po dnešní dohrávce stáhnout na rozdíl 2 bodů. A snažení sešívaných tady odsud ze Zlína budeme sledovat společně s Mírou Matušovičem. Míro, krásný podvečer. Hezký večer. Jak náročný zápas tady dnes čeká na Slávy? Tak žádný zápas není snadný, aby si už dopředu řekl, že tě čeká jednodušší. Samozřejmě Slávy tady je v roli obrovského favorita. Nejspíš všichni očekávají, že ten zápas vládne, ale už první jarní kolo ukázalo, že může dojít jakýmkoliv překvapením a může k tomu dojít dneska, ale já si myslím, že Slávie je tak kvalitní tým, že i to dnešní utkání by měla zvládnout. Už jsme se ptali s našimi kolegy, našich expertů, výjima tebe, zeptám se i tebe, teď využiju té situace, že jsi tady s námi. Jaké šance dáváš Slávii, potažmo Spartě, na zisk mistrovského titulu? Tak větší šance dávám Spartě. Asi každý čekal, že takhle odpovím, ale ne, já to beru i takhle i ze sportovního hlediska, protože když se podíváme, tak Sparta dlouhodobě nepředváděla to, co chtěla. V posledních letech s příchodem trenéra Priského už je to ta Sparta, kterou chceme vidět a myslím si, že ze Sparty i jde
cítit taková ta vnitřní síla, že opravdu fungují jako jeden klub, jako jeden tým a oni to potvrzují i svýma výkonama na hřišti a to se potom projeví i v těch samotných výsledcích a opravdu teď tam nevidím ve Spartě žádnou slabinu, která by byla tak viditelná, že by to neměli dotáhnout do vítězného konce. Samozřejmě je to ještě dlouhé, ale já věřím více Spartě. Teď opustíme ale Slávy, budeme se věnovat domácímu Zlínu v následujících minutách. Ševci v úvodním jarním kole prohráli v Teplicích 1-2. Nepředvedli buchví jaký výkon, prohráli v Teplicích, dneska je čeká zápas se Slaví o víkendu regionální derby se Slováckem. To není úplně ideální start do sezóny, Míro. No není, hlavně ten los nemají úplně jednoduchý, tak jak už to tady řekl, ale já si myslím, že oni to budou mít postavené celé to jaro, vlastně i celou tu sezónu na takové, bych řekl, bojovnosti a s příchodem trenéra Červenky. To je ta jedna z prvních věcí, kterou tam chtěli nastavit. Odrazit se od dobré a pevné defenzívy a zastavit takový ten golový příděl, který tam byl. Ale já jsem se teďka vracel k tomu, k těm Budějovicím, který už taky dopředu každý odsoudil a podívejte se, co předvedli před necelým týdnem a já nerad bych někoho pasoval do nějaké role už dopředu odsouzeného, že by měl spadnout nebo cokoliv, ale nebude to mít jednoduché, myslím si, že to budou mít fakt postavené na té pevné defenzivě a uvidí, jak se jim budou dařit v těch zápasech. Právě České Budějovice o víkendu dotáhly, Ševce, oba dva celky mají schodně 14 bodů a Zlín tak může ještě víc znervoznět? Tak samozřejmě, tam myslím, že v tom zápase nikdo moc nečekal, že by Budějovice mohli porazit Baník, ale stalo se. O to zajímavější to teďka bude, ale znervoznět, tak já si spíš myslím, že oni se více asi soustředili na ten zápas v Teplicích, který byl pro ně, bych řekl, důležitý a kde viděli asi ty svoje šance mnohem víc než v tom dnešním utkání. Ale půjdou zápas od zápasu a to se jim ukáže potom, jestli na to budou mít nebo ne. A já vždycky říkám, pokud na to máš, tak ty lize zůstane, a pokud ne, tak prostě bohužel musí přijít někdo jiný. Své první minuty ve zlínském dresu si právě v Teplicích odbil Tletus Nombil, zimní posila, přišel s velkým očekáváním, ale odehrál 56 minut, než byl vystřídán. A když se podíváš na statistiky, které vidí i diváci, tak tam se není úplně moc čeho chytit, Miro. No asi není a potom jako za chvilku stejně asi uvidíme, že zjistíme, že v tom dnešním zápase už tam základní sestavě není a co jsme mohli slyšet od vyjádření trenéra před samotným zápasem, tak sice to říká tak trošičku uhlazeně, že není to kvůli výkonu a že dostává šanci někdo jiný, ale jsem přesvědčený o tom, že kdyby ten jeho výkon byl určitě lepší, anebo takový, aby snesl nějaké měřítko, tak by nebyl důvod, aby trenér po prvním kole jarním ho hned dával na střídačku. Takže k té spokojenosti tam ještě asi něco chybí. Co mě hodně zarazilo, Nombil defenzivní záložník 190 cm. Měl by být silný v osobních soubojích. Absolvoval jich v Teplicích 9, jenom 2 vyhrál. No to je špatně, samozřejmě to je špatně, navíc jako si v centru dění uprostřed toho hřiště, kde to na těch osobních soubojích je stavěné a to i od něj určitě očekávali, že ty souboje bude vyhrávat a pomůže Zlínu jako takovému a to se moc v Teplicích nedělo a i z toho důvodu možná nechat dneska dochází ke změně. No byl přišel i s určitým očekáváním, hodně se tady od něj slibují ve Zlíně, první zápas se mu nepovedl, může to třeba nějak narušit důvěru trenér hráč, respektive i spoluhráči hráč? Tak já doufám, že ne, tak jak taky měli, bych řekl, nějaký čas ho testovat a určitě ho zkoušeli a vidět, co od něj může očekávat. Jednoduše mu nevyšel zápas v Teplicích a dneska zase ten zápas je trošičku rozdílný. Hrajou se Slaví a možná to chtějí postavit trošičku jináč a říkám, uvidíme, já bych ho nechtěl odsuzovat dopředu, protože opravdu nevyšel jeden zápas, z ním tam nevyhrál jako celek, nebylo to kvůli jednomu hráči určitě a až čas ukáže, jestli to pro Zlín byla posila nebo ne. I onom bylo, mluvila před dnešním zápasem naše kolegyně a reportérka Denisa Doležalová s koučem Ševců Bronislavem Červenkou. Pane Červenko, v základní sestavě dnes není Nobil. Je to kvůli tomu, že jste s ním třeba nebyl úplně spokojený v minulém utkání? Ne, to vůbec ne. Klej k nám přišel nedávno a teď jsme se rozhodli prostě pro sestavu bez něho s klukama, kteří s náma hráli tu podzimní část, ale vůbec to nebylo to, že by mu ten zápas nevyšel nebo něco. On byl snaživý, všechno. Prostě jsme se rozhodli pro jinou sestavu a věřím, že pro správnou. Naopak jméno Ikugar vidíme úplně poprvé v základní sestavě v mistrovském zápase. Co si od něj slibujete? Tak on je vysoký hráč. Potřebovali jsme pomoc do standardních situací, protože Slavia má velmi silné. A je to hráč, který umí hrát míč, podržet míč na zádech. Takže já věřím, že mu to vyjde a že nám pomůže prakticky nepadat hodně nízko. Je to pracovitý hráč, který dokáže presovat, dokáže uhrávat míče. Takže proto tam je v té sestavě.
Naopak Fantiš není ani na lavičce, tak co se přihodilo? Tam má jenom drobné zranění, nic vážného, nakopnutý nějak nohu, takže vlastně Tonda dneska není připravený. Já myslím, že zítra už bude zase v pořádku a bude připravený k dalšímu zápasu. Jaké utkání vás dnes čeká proti Slavii a může být pro vás třeba v něčem i návod, jak proti ní hrál Jablonec? Čeká nás běhavé utkání. Víme, že Slavie má perfektně připravený kondičně tým, běhavé kluky, technicky i herně velmi kvalitní. A návod Jablonec nám ukázal, že dokáže dát 3 góly, což je krásné. To by se mi líbilo, ale rozhodně by se mi nelíbilo dostat 4 góly. Takže já určitě ty góly byly velmi, velmi přínosné, to, že Jablonec dokázal ty góly dát, ale těch gólů taky dostal dost, takže pro mě ofenziva Jablonce, defenziva ne. Děkuji vám. No, díky moc, mějte se. Teď už se díváme na základní sestavu Broněslava Červenky ještě v grafickém provedení. Brance dostal obrana ve 4členném složení Cedidla, Kolář, Didi, Bačelůstka, v záloze Vukadinovič, Bůžek, Slončík, Janecký, Bartušák a vepředu už je zmiňovaný Kenneth Ikugar. Jak seš na ně zvědavý, Míro? No, jsem hodně zvědav, protože jsem ho vlastně ještě neviděl hrát. Minulý týden, když hráli, tak jsem nemohl být u televize, abych mohl sledovat, takže jsem viděl jenom nějaké vlastně finito, které ukázalo nějaké momenty tohohle zápasu, takže neviděl jsem na ně zvědavý. Samozřejmě si myslím, že to je přizpůsobené té hře, kterou se dneska bude Zlín prezentovat. Vysoký útočník, který dokáže podržet míč i zády k bráně a i sám trenér Červenka řekl, že s ním počítá do těch situací, na které si myslím, že dneska bude Zlín spolehat, a to jsou i samozřejmě standardní situace. Brance Zlína pochopitelně stálice Stanislav dostal na podzim, na Slavii inkasoval 2 góly, podle metriky očekávaných gólů jich mělo být 5,11, i dneska to bude hodně o něm. No bude, ale to už je několik let od Dostálovy. Já myslím, že si tady ve Zlíně ho musí neskutečně vážit, protože co on už tady pochytal a v kolika zápasech Zlínu jako takovému pomohl, tak za tohle zaslouží jenom klobouček dolů a já věřím tomu, že i ta jeho pozice je tady tak pevná i do budoucna, i po nějaké jeho kariéře, že bych se nedivil, že tady jednou povede, on bude jeden z těch, který povede tenhle klub. Trávník na Zlínské Letné se dneska vyzkouší fotbalisté pražské Slávy a budou se muset zlepšit hlavně v defenzivě. Už o tom i částečně mluvil Bronislav Červenka, protože zápas v obraně se Slávy proti Jablonci moc nevyvedl. 3x sešívaní inkasovali, málem je to stálo. Bude Míro, čím byly ty chyby v obraně způsobené? Tak něco tam bylo po centrovaných míčích, něco tam bylo nekoncentrovanosti při nějaké rozehrávce, takže těch věcí se sešlo víc a hlavně bych řekl, že to bylo především z levé strany Slavie Praha. A i dneska můžeme vidět, že Slavie na to nějak reaguje v podání nějakých změn, protože sice ten zápas zvládli, ale nevěřím tomu, že ten Trpišovský a vůbec jako Slavie jako taková byla spokojená s tím, že doma obdrželi 3 branky. Pokud by se jsme zeptali, jestli ještě Slavie do konce sezóny dostane 3 branky, tak se odvážím říct, že ne. Takže i tohle to je možná reakce na to, co se dělo v minulém utkání doma. Defenziva Slavie nevypadala moc dobře, přestože vlastně v základní sestavě nebyla žádná posila. Tam se to prostě nesedlo jenom v tom jednom jediném duelu? Já si myslím, že ano. Včera jsme se na tohleto téma bavili v Ostravě. Když si promítneme opravdu i ty první kola na jaře, tak já jsem tam neviděl nějaký úplně extra dominantní tým. I z pohledu na tabulku, který by jako v tom zápase žádném nedělal žádnou chybu. Ať už co se týče defenzivy nebo ofenzivy, tak já fakt si myslím, že to chce trošičku času, protože ty týmy opravdu byly v zahraničí, v teplém prostředí, teď se vrací tady a teď si to potřebuje trošičku všechno sednout, protože opravdu se 2 měsíce nehrál soutěžní zápas, tak je potřeba, aby jsme i byli trošku na ty chybičky schovíme. Novou tváří ve slavistické sestavě bude dnes David Zima, to už můžeme prozradit. David Zima shodou okolností tady ve Zlíně debutoval ke svému prvnímu ligovému startu 9.11. roku 2019, ještě v dresu Sigmy Olomouc. Za 4,5 roku udělal obrovský kus práce, přestoupil do Slávy, ve Slávě 2x vyhrál ligu, jednou pohár, dostal se do reprezentace, přestup do Turína, návrat do Turína jako nejdražší hráč Fortuna ligy, teda. No, neuvěřitelné. Já jsem taky koukal na to, jak se ta jeho kariéra vyvíjela a on to opravdu všude to bylo krátce, ale neuvěřitelným zrůstem a šupem a dotáhl to až do italské série a to je jako co říct, protože si nemyslím, že kdyby neměl kvalitu, že by ho v takovém velkém týmu chtěli, takže ho tam chtěli, teď se vrátil zpátky do Slavie a jsem přesvědčený o tom, že i on bude obrovským přínosem pro Slavy. Nakolik je překvapilo, že David Zima v prvním zápase na jaře proti Jablonci nehrál ani minutu?
Tak zase to o té šíři toho klubu a toho týmu jako takového. Navíc přišel, dá se říct, tak nějak last minute a už tam něco zkoušeli na soustředěních, na herních a tak dále. A ten trenér Trpišovský má vždycky kam sáhnout a nechtěl to možná i s Davidem Zimou uspěchat, ale vidíme, že po prvním utkání, kdy obdrželi 3 góly, tak už do toho trenér okamžitě v dalším zápase sahá a David přichází na hřiště. Ještě jednou pozveme do našeho vysílání naši kolegyně Denisu Doležalovou. Deniso, hezký podvečer i tobě. Také přeji krásný podvečer. Jak to dneska vypadá s Davidem Zimou? Jaký post zaujme v základní sestavě a jaké pokyny mu třeba trenéři dali? Davida Zimu bychom měli vidět na pozici levého stopera, no a trenéři také změnili rozestavení, protože Slávisté dnes budou hrát na 4 obránce. Slávia má hodně široký kádr. Jaké další změny přichystal kouč Jindřich Trpišovský? Taky ty další změny jsou právě v obraně. Místo Holeše dnes nastoupí Bořil a místo Douděry uvidíme Tomiče. Trenéři si od toho asi slibují větší soubojovost na hřišti. No a vlastně také spasitel z minulého zápasu Václav Jurečka tak se posune trochu níž a bude hrát z pozice podhrotu. Deniso, děkujeme za tvé informace. My se podíváme i na sestavu hostující Slávy v grafickém provedení. V brance bude Aleš Mandous, obrana tedy v rozestavení 4-2-3-1, Tomič zprava, Ogbu, Zima, Bořil, záloha Provod. Ševčík, Jurečka, Oskar, Valem a na hrotu bude osamocený Mojmír Chytil. Hodně ho bude určitě doplňovat Václav Jurečka. Ty změny v defenzivě. Čekal jsi, že bude tolik, jak rozestavení, tak i 3 hráči do třihové tváře? No moc jsem nečekal, že jich bude tolik těch změn. Příchod Davida Zimu jsem zmiňoval asi ano, protože postupně... To se dalo čekat. Přesně tak. Ty další dvě? A ty další dvě moc jsem extra nečekal, ale na druhou stranu dostali tři góly a ta defenziva opravdu nebyla úplně tak pevná, jak by si trenér asi představoval a přichází tato reakce, ale sám jsi to zmínil, Slávie opravdu disponuje tak kvalitním kádrem a tolika hráči, že trenér má kam sáhnout a jestli udělal tuto změnu, tak jenom zase s vidinou k tomu, aby to pomohlo a aby se zastavil ten gólový příděl, který byl minulý týden doma. Navíc Slávia je i s těmi hráči, které má k dispozici v tomto rozestavení 4-2-3-1 přejít během zápasu do formace 3-5-2, což může být obrovská zbraň sešívaných pro jarní část ligové sezony. Denisa mluvila o větší soubojovosti. Koukáme se na Jana Bořila. Souhlasí s tím, že právě on by měl přinést emoce soubojovosti jako David Zima, Michal Tomič? Tak emoce určitě Bořil známého soubojovost taky a možná i trenér Trpišovský ví, že to nebude nic jednoduchého, že právě Zlín to bude mít postavený na ty soubojovosti, protože asi si to úplně herně chtít rozdat nebudou, chtít a teďka to bude, si myslím, víc o těch soubojích, než o té fotbalovosti a proto tam přichází tyhle ty síloví hráči, kteří by měli být na tohle z toho připravený a ty hráči, který si počkají na svou šanci, tak možná i ten záměr, že to pak budou rozhodnout. Viděli jsme, že Slávia měla velké problémy s Jabloncem. Jablonec se nezakopal na vlastní polovině, byl hodně aktivní, dokavať měl síly. Mohl to být určitě návod pro Zlín. Teď je otázka, jestli Zlín zkusí vyrukovat se stejnou taktikou. Co si myslíš? Já si nemyslím, že to bude úplně stejná taktika. Navíc nemá úplně tak typické hráči jako Jablonec. Jablonci to tam sedlo, protože opravdu dal 3 góly, co je pro Jablonec trošku, bych řekl, takové špatné, že dáš venku 3 góly a bez zůstání bod a navíc ještě na Slavii. Ale já si myslím, že dneska to budou mít jinak, že to budou mít postavené v hlubokém bloku, protože jsou si vědomi kvality Slávie a budou vyrážet do rychlých breaků. I proto ten nový útočník na hrotu, vysoký, silový, který by ty míče měl podržet a to si myslím, že s tímhle záměrem dneska půjde z něj do zápasu. Na druhou stranu, co musí udělat Slávia pro to, aby odehrála klidnější zápas, než jako na podzim proti Zlínu nebo ve 20. kole proti Jablonci? Tak nejlepší recept je dát rychlej gól. Co se stalo s Jabloncem? Tak a potom to potvrdí tím druhým, ať se to uklidní a to se uvidí. Přesně tak, doma ten rychlej gól dali, ale přece si myslím, že kvalita Jablonce zase malinko jiná než toho Zlína. A to je ten recept, dát gól, prosadit si tu svou, být silnej na míči, produkovat si nějaké šance a prostě taková ta vyspělost týmu jako Slávy jako takové, protože opravdu už odehrála spoustu těžkých zápasů a tohle to je pro ní zápas, v rukách jenom ligový, ale ta kvalita by se projevit měla. Jsme kousek od trávníku, co říkáš na terén?
Za mě skvělý, za mě perfektně připravený. Nepřijde ti trochu měkký? Tak možná na to roční období ještě dobrý, ale zažili jsme tady, jestli si vzpomínáš, že už to bylo jednou neúplně super, ale dneska si myslím, že je to připravené skvěle na to, jakým smršem. Kde se bude pohybovat? Bude hodně pod Ikugarem, nebo bude spíš pomáhat té defenzivní dvojce Bužek-Janec? Že bude pod Ikugarem, protože já jsem hlavně rád, že je v sestavě, protože už se tady několikrát o něm bavíme a já rozumím, v jaké situaci Zlín je, jenomže on tam není poprvé, on už tam je nějaké roky a tenhle ten hráč neustále, vždycky, když přijde na hřiště, tak prokáže svoje kvality a pořád si dávám otázku, kdy už dostane ten prostor větší a dostane zápas co zápas a jedině tak se dokáže vyhrát, protože zatím je to takové střídavě oblačno. Za mě si myslím, že bude pod útočníkem a od něj můžeme čekat věci, na které já se třeba těším. Možná bych tě trochu poupravil. Roky z tom Slončík je možná ve Zlínu Háčku úplně ne, to jsou spíš měsíce. To by jsme na ní byli hodně fest, hodně přísní. Ale ještě jednu věc zmíníme. Jindřich Trpišovský proti Jablonci vyhrál ve Slávii 149. ligový zápas a osamostatnil se ve statistice s nejvíce výhrami v jednom klubu. Bavíme se o trenérech. Posunul se a trumfnul Pavla Vrbu, který je druhý, má 148 výher. Jsou fantastická čísla a budou ještě růst. Ne, úžasné, hlavně ta cesta i trenéra Trpišovského a vlastně celého realizačního týmu i v tu danou chvíli, odkud přišli do té Slávie, jakou důvěru dostali, jak si jich tam váží a vlastně to není jenom o tom, jako, že dostali ten prostor. Oni dostali prostor a dokázali ho využít, ukázali svou kvalitu i nehledě na to, že přišli z divize a dokázali, že to jde i v první lize, protože ten prostor prostě dostali a ukázali svoji kvalitu. Já smekám, protože opravdu od příchodu Trpišovského trenéra a všech těch lidí v realizačním týmu Slavie disponuje neuvěřitelnou kvalitou a já věřím tomu, že do doby, co tam bude, takhle to bude pořád pokračovat. Souboj Zlína se Slaví komentují pánové Václav Pilný a David Nič. Od nás s Mírou už jen jedno jediné. Užijte si první poločas. Díky za to, hezký středeční večer přejeme také z komentátorského stanoviště. Slavia podruhé v této sezóně zavítala do Zlína. V prosinci absolvovala několikahodinovou strasti plnou cestu, aby se hráči až tady na Moravě dozvěděli, kde pak hrát se nebude. Dnes se hrát bude, myslím, že si asi nemůžou fotbalisté stěžovat na nějakou extra velkou zimu, na sníh, na nějaké nerovnosti, na trávníku. Není žádná extra velká zima, tedy jeden zima v sestavě je, ale na jeho výkon jsme obzvlášť zvědaví. Slavia do Zlína přijíždí v roli obrovského favorita, protože v ligové tabulce jsou sešívaní na druhém místě, mohou zase umazat to pětibodové manko, které mají na vedoucí Spartu. Navíc je to tým, který na hřišti soupeře v aktuální sezóně ještě nenašel přemožitele, takže fotbalisty Zlína čeká strašně těžká šichta, protože oni na tom nejsou vůbec komfortně, jsou na 15. pozici a to jenom díky lepšímu skóre než České Budějovice, které mají schodně 14 bodů. A to mají Zlínští opravdu hodně těžký los dnes. Slavia a následovat budou zápasy se Slováckem, Plzní, s Baníkem do toho pohárové čtvrtfinále s Libercem, ale pojďme hezky pěkně po pořádku. Dnes nás zajímá to, jak si Zlínští poradí s favoritem z Edenu. Hlavním rozhodčím je dnes Ondřej Pechanec, pomáhat mu budou pánové Tomáš Mokruš a Jiří Pečenka. Jindřich Trpišovský by si určitě přál, aby jeho svěřenci ofenzivně navázali na to, co předvedli v ligovém souboji s Jabloncem. Ofenzivně bylo všechno v nejlepším pořádku, jen to moc nefungovalo směrem dozadu. V defenzivě určitě mají slávisté na čem pracovat. Je pravda, že Jindřich Trpišovský si po zápase s Jabloncem stěžoval právě na tu práci svého týmu směrem dozadu. Tam byl hrubě nespokojen a proto dnes došlo i ke změně rozestavení, protože proti Jablonci hrála Slávie na tři stopery. Dnes uvidíme čtyři klasické obránce na krajích Michala Tomiče s Janem Bořilem a ve středu obrany zkušený Igor Ogbu a David Zima, obnovená premiéra. 23-letý stoper hrál poslední zápas za Slávii 29. srpna v roce 2021. Bylo to divoké utkání v Karviné, které skončilo remízou 3-3. Posila za 100 milionů korun. Viděli jsme také Keneta Ikugara. To je pro změnu zlínská posila. Fotbalista, který ale v podstatě nehrál půl roku fotbal, takže o nějakém herním vytížení určitě nemůže být řeč. V Trnavě se neprosadil a dlouho následně hledal angažmá. Jestli pak dnes bude schopný potrápit obranu favorita?
Jdeme na to. Právě i Kugar prodloužil balón jen za sebe k Zimovi. Ogbu. Tomič. Nahání ho Bartošák. A zatím relativně úspěšně. Domácí vybojovali autové vhazování. Jindřich Trpišovský pro dnešní zápas nemůže počítat s vykartovaným Tyžanem ze zdravotních důvodů. Chybí i Taharen, David Pech, Sinian, Staněk, Podlický a Zafiris, takže poměrně rozsáhlá marotka na straně Slávie. Na druhou stranu sešívaní mají pořádně široký kádr, je kam sáhnout a i ta lavička dnes velmi nabitá. Najdeme tam třeba Tomáše Holeše, Lukáše Masopusta, Mika van Birena, Davida Douděru, Ivana Šrance nebo Tomáše Vlčka či Ondřeje Zmrzlého. Takže pokud bude potřeba Jindřich Trpišovský bude mít potřebu střídat, tak rozhodně má kam sáhnout. To zase ne, že ne. Zaujalo mě, že v té grafice figurovalo jméno Ihatarena. Myslím, že ten v takových grafikách bude figurovat i v příštích týdnech a měsících. Je otázkou, kdy se talentovaný fotbalista dostane na ligový trávník a jestli se to vůbec někdy povede. Zlínským určitě hodně chybí David Káč. I Bronislav Červenka by určitě potřeboval využít útočných kvalit šikovného záložníka. Teď potřebují zlínští ubránit slavistický útok, ale nestálo je to mnoho sil. Hrát ale může Zima. Oskar řekl si o míč a také ho dostal. Dobře zapracoval Vukadinovič, alespoň přibrzdil útok Slávie. Oskarova nabídka do pokutového území. Tomič dokázal přikrýt Tomáš Čelůstka. Slávisté získali odražený míč a hra může Ogbu. Tomič. Nabídka pro Provoda, který dnes hraje víc od postranní čáry. Provoz svádí souboj s Bartošákem, byl důrazný a úspěšný, takže Provodová aktivita může pokračovat. Balon na zadní tyč a práce pro zlínskou defenzívu. Šefci přestáli bez úhony na zdraví i tenhle moment, takže stále je to 0-0. Tohle bylo těžké pro Lukáše Provoda, prakticky nespracovatelný balon. Provod aktivní v úvodních vteřinách tohoto zápasu. Ještě jednou se podíváme na to, jak se proháčkoval přes Lukáše Bartošáka. Jestli si to neříkalo o přihrávku pod sebe, nakonec se Provod rozhodl tak, že bude centrovat. Minimálně se tím postaral o zmatky v pokutovém území Stanislava Dostála. Ogbu se jako poslední dotkl míče. Tom Slončík se moc hezky prosadil na teplických stínadlech. To byl jeden z těch pozitivnějších momentů Ševců v prvním jarním utkání. Ofenzivně to ale jinak bylo hodně pasivní ze strany týmu Bronislava Červenky. Především v prvním poločase byli zlínští opravdu mimořádně krotcí. To dnes potřebují rozlousknout ještě mnohem tvrdší oříšek. Ogbu. Chytil nemůže postupovat vpřed. Janecký zapojí do hry Dostála. Míče Tomič. Ševčík. Za sebou v základní sestavě. Myslel to vůbec špatně. Hledal vepředu rozběhnutého spoluhráče. Ale už se zase snaží nabízet Provodovi. Ten zvolil přihrávku na Mojmíra Chytila. Ten se snaží dávat pod sebe. Měl tam připraveného Václava Jurečku. Balón k němu neprotlačil, ale ofenzivní aktivita sešívaných bude pokračovat.
Slavia má k dispozici auto v hazování, což bude práce pro slovenského krajního beka Michala Tomiče, který dnes dostal přednost před Davidem Douděrou. Jablonci Tomič jenom střídal, dnes tedy v základu jeho dlouhý balon, který doletěl zhruba doprostřed pokutového území, jenže slávisté se provinili. Byl tam útočný faul, který viděl rozhodčí Ondřej Pechanec, odpískal a tak bude moci rozehrávat Stanislav Dostál. Byl to Mojmír Chytil, který se tam pomáhal rukama, svalil stopera Didibu a tak hra pokračovat nemohla. Mojmír Chytil se pětkrát gólově prosadil v této sezóně. Stále může ještě pomýšlet na vyrovnání gólového zápisu z minulého ročníku. Tehdy se prosadil 12krát. A když je řeč o gólech a o střelci, tak bychom asi měli zmínit také jméno parťáka Mojmíra Chytila, tedy Václava Jurečky. Netrvalo to dlouho a Jurečka vyrovnal nejlepšího ligového střelce Marka Havlíka ze Slovácka a teď se chtěl prosadit jiný slávista Ševčík. Znovu Petr Šečík napřáhl a zaměstnal Stanislava Dostála, který ještě nemůže být úplně v klidu, protože se za balónem hnal ještě jiný ofenzivní fotbalista sešívaných, byl to tuším Valem, který byl připravený na případnou dorážku. Ale opět jsme mohli vidět skvělou práci Mojmíra Chytila zády k brance. On to potom autovém vazování připravil Petru Ševčíkovi na volej. A Stanislav Dostál měl o zábavu postaráno a zábavu postaráno bude mít možná i nadále, protože sešívaní mají k dispozici roh. Ten bude rozehrávat Lukáš Provod, zkouší to na první tyč. Na straně Zlína zaúřadoval Janecký, ještě sešívaní sebrali odražený balón, jenže Oskar si v tuhle chvíli neporozuměl s Lukášem Provodem, takže vazování pro domácí. 33-letý kapitán Zlína Lukáš Bartošák se velmi dobře zná se současným koučem Slávy Jindřichem Trpišovským. Váleli spolu v Liberci a na Žižkově, odehráli spolu, nebo lépe řečeno Bartošák pod Jindřichem Trpišovským odehrál 110 soutěžních zápasů, slušná porce. Bartošák tehdy skvěle vletěl do nejvyšší soutěže, velmi rychle se dočkal také pozvánky do národního týmu. Ale už je to pryč. Ostatně dnes je Lukáš Bartošák nejstarším hráčem na hřišti. Čelůstka. Hledá Slončíka. S ním neměl žádnou těžkou práci Igoch Ogbu. Mandousten už ale potřebuje dostat balon od nohy. Poradili hosté. Takže Tomičovi už se to vůbec nepovedlo a tak může útočit Janecký. Čelůstka. Bartošák. Poprvé v zápase zvládli domácí déle zakombinovat na útočné polovině. A Provod se asi dotkl míče rukou. No každopádně, ať už to bylo jakkoliv, rozhodčí žádný prohřešek proti pravidlům neviděl. Autovazování práce pro Tomáše Čoustku. Tomu se nabídl 27 na zádech hrající Alexandr Bůžek. A Bůžek teď má volný prostor i pro zakončení. Pálí těsně vedle branky Aleše Mandouse. Sympatický pokus 19-letému záložníkovi Zlína, se to otevřelo, měl tam volný prostor, zkusil zakončit. Bohužel pro Zlín střílel nepřesně. Ano, bylo vidět, že Bůžek chtěl okamžitě co nejrychleji vystřelit. Mandouse svým pokusem nijak nepřekvapil. Zima. Zima s míčem urazil několik metrů,
vydal se na útočný výlet, ale vlastně to k ničemu nevedlo. Rozehrávat proto může Stanislav Dostál, brankář, který v nejvyšší soutěži debutoval v roce 2008, poté po dalším postupu do ligy přidával další a další starty a vždy měl na sobě zlínský dres. On je velkým patriotem, ale Slávii v nejvyšší soutěži ještě nikdy neporazil. I Kugar. Pořádně prohnal Tomáše Čelůstku, ten stihl balon na hrací ploše. Bůžek. Didiba. Kolář. Znovu Didiba. Otevřel se mu tam prostor, Didiba toho využil, už je na hranici pokutového území, jeho nabídka před Mandousovu bránu. Tam ale chyběl někdo ve žlutém, kdo by se tam mohl přimotat k nějakému zakončení, snadná práce pro Mandouse. Ale až příliš jednoduše Didiba projel slavistickou obranou. Nedovolený zákrok na Oskara Durliho. Provod. Tomič. Chytil, promáchl. Balem už se následně k balonu nedostal. Bronislav Červenka opravdu významně pozvedl Zlín. Ve chvíli, kdy střídal v pozici hlavního kouče Pavla Vrbu, byla ta situace pro zlínské opravdu kritická. Ale po nástupu uhrál s týmem 8 bodů v 7 zápasech. Pavel Vrba jich před ním vybojoval 6 ve 12 duelech. Bronislava Červenku musíme pochválit hlavně za to, že Zlínské naučil bránit, byť stále mají Ševci nejhorší ligovou obranu, tak po příchodu Bronislava Červenky šla ta defenzivní činnost viditelně nahoru, protože za jeho éry v 7 zápasech 10 inkasovaných branek a z toho 5 gólů v jednom zápase v Liberci. Pokud si odmyslíme tenhle debakl, tak to se Zlínem směrem dozadu není vůbec špatné. Že to není defenzivně vůbec špatné, to se prokázalo také v přípravných zápasech. Když pominu lednové zápasy z Tipsport ligy, tak v posledních 4 přípravných zápasech měl Zlín skóre 1-0. Ani jeden inkasovaný gól. Jim by to ještě chtělo začít dávat góly. Kugar faulovaný. On je hodně silný v osobních soubojích. To moc dobře ví také trenér Bronislav Červenka, který řekl o Ikugarovi, dokáže udržet balon, tlačí se do 16, dobře čte hru, ale zlínský kouč zmínil také herní a kondiční handicap. To může souviset, nebo zcela jistě souvisí také s tou opravdu dlouhou pauzou tohoto nigerijského útočníka. Hraje Kolář, který se musel hodně vracet pro přihrávku, kterou dostalo Didiby. Takhle tu situaci zlínští určitě rozehrát nechtěli. Volný balon sebral Oskar, pomáhá si přihrávkou na Mandouse. Naší nabořila, k němu spěchal Vukadinovič, Zima, obtěžovaný i Kugarem. Vlastní cedidla ve vzdušném souboji ve středu hřiště se o balon hlásí Janecký, ale vyhrála jiná varianta, míč má u nohy Tom Slončík. Kolář. Slončík. Zlínští teď marně přemýšlí, jak dostat balon do slavistického pokutového území. Centr, který ještě prodloužil jeden ze zlínských až na Tomáše Čelůstku, který pálí mimo. Byl úplně sám na zadní tyči Tomáš Čelůstka k radosti Bronislava Červenky.
Jen to zakončení si asi představoval zlínský kouč trochu jiné. Jaká bude odpověď sešívaných? Provod. Paleb byl v náběhu, ale neměl šanci udělat něco s centrem od svého kolegy. Jestli pak nebyl Tomáš Čelůstka v offsideu, kde pak? Ne. A z ostrého úhlu pálil zkušený zlínský obránce. Ševčík se teď trošku stáhl, aby pomohl rozehrávce. Našel naprosto přesně Václava Jurečku. Chytil. Přemýšlí jak na Didibu. Tentokrát si na něj nepřišel, byť sešívaní budou mít k dispozici autové hazování. Michal Tomeč v aktuální sezóně střelec dvouligových gólů. Prosadil se proti Olomouci a proti Bohemce. Má Tomeč na starost hazování. Na lepší nabídku od spoluhráčů, odpoutal se Provod, nabízí se také Valem, nakonec přece jenom míč na Lukáše Provoda, to míčův sražený centr, Čelůstka, hledá i Kugara, ten svádí souboj s Ogbuem, slavistický stoper, úspěšný Oskar, Jurečka. Jindřich Trpišovský si hru Václava Jurečky hodně chválí, říká, že je strašně platný i pro mezihru, že odvádí pro tým spoustu dobré práce. Na začátku sezóny byl fanoušky lehce kritizován, protože neměl tu potřebnou střeleckou fazonu, nedařilo se mu, ale aktuálně už je na 10 brankách a je tak zase zpátky ve hře o korunu krále střelců. No a třeba je taky ve hře o účast na evropském šampionátu. Určitě svými výkony příjemně provokuje Ivana Haška. Ale myslím, že tady na zlínské Letné je dnes na trávníku víc fotbalistů, kteří sní o účasti na turnaji v Německu. Takový Bužek má určitě skromnější ambice. Teď budou zlínští dělat v první řadě všechno pro to, aby dostali balón do úplně jiných míst. Stanislav dostal, teď vyhání spoluhráče dopředu. Zlínští si chtěli pomoct dlouhým nákopem. Balón doletěl jen na Ševčíkovu hlavu. Přetlačovaná mezi Chytilem a Kolářem. Vladimír Chytil naposledy skóroval v duelu proti Českým Budějovicím. Didiba. Si pro Slávy odvedl Jurečka, který srazil ten balon k nohám Davida Zimy, bořil. Zlínští teď nějak nenapadají slávistickou rozehrávku. Bořil měl spoustu času, aby zanalyzoval situaci. Hledal Provoda. Toho důsledně pokryli dva obránci zlínského klubu. Bartošák. I Kugar spěchá za balonem a je dostatečně důrazný. Nakonec to ale s důrazem trochu přehnal, takže se ozval sudí Ondřej Pechanec. Bořil. Jsme zvědaví na jeho výkon po opravdu dlouhé době. Hraje na levé straně čtyřčlenné slavistické obrany. Většinu zápasů v posledních měsících odehrál jako člen té obrané trojice. Zima. Bořil. Hraje Valem. Dopředu nebylo moc kudy, tak
balon zase u nohou stopera Zimy, Bořil. Na prvé straně se usilovně hlásí Tomič, zatím bez efektu. Ogbu. Turečka, jeho dobrá práce, zády k brance. Dostal prostory, aby se otočil a hledal Chytila. Ze zlínského pohledu dobrá práce Didyby. Provod. Jeho nabídka se stává snadnou kořistí pro zkušeného Stanislava Dostála. Zlínský brankář chytá 15. utkání v sezóně. Zatím jen třikrát udržel čisté konto. No, ve Zlíně se ta čistá konta sbírají po poznání hůř než na jiných adresách. Janecký. Čelůstka jen k Ogbuovi. Oskar. Petr Ševčík tradičně vypomáhá se slávistickou rozehrávkou. Tomič tu rozehrávku ale nikam neposunul, vlastně jen odevzdal balón. Kolář. Pomohl se přihrávkou na Stanislava Dostála. A nehraje se v žádném strhujícím tempu. Je pravda, že předejší dohrávka mezi Baníkem a Plzní byla o poznání živější. Jsme zatím moc zajímavých šancí neviděli, byť samozřejmě hodně blízko ke gólu měl slávista Ševčík, který z voleje pořádně otestoval. Stanislava Dostála, to zase ne, že ne. Ale jinak to zatím není žádná extra ofenzivní podívaná ani z jedné strany. Pozve Martin Cedidla. Zlínské Ačko hraje šestou sezónu. Čeká na pohyb spoluhráčů, ten zatím nepřichází. Tak to zkoušel na Ikugara, který prodloužil k Vukadinovičovi. Ten se i poradil s Ogbuem, jenže Ogbua tam dobře zajistil Oskar a tak už jsou zlínčtí zase bez míče. Mandousová rozehrávka. Ogbu. Dal si volného Ševčíka. Už se dívá dopředu, na křídle má připraveného Konáda Valema, dvougolového střelce ze zápasu s Jabloncem a Valemova dobrá myšlenka. Stanislav Dostál vše vyřešil. Mojmír Chytil znovu číhal v pokutovém území. Slončík teď sice odvedl dobrou práci, ale pak neměl komu přihrát dopředu. No, nebylo kudy takzvaně. Tak si ještě jednou prohlédneme centra Konráda Valema a náběh Mojmíra Chytila. Stanislav Dostál byl připravený. I proto zatím svítí 2-0 na ukazateli skóre. Rád by to změnil David Zima. A po něm také Jurečka a ten udrží balon na hrací ploše. Bude se vhazovat, jak signalizoval hlavní rozhodčí Pechanec. To vhazování si teď bere na starost Jan Bořil. Dnes hraje 9. utkání v aktuální sezóně. Dokázal se střelecky prosadit proti Baníku. Dobré provodovo prodloužení Oskar Tomič. Je za autovou čarou a vhazovat budou domácí. Bronislav Červenka už letos proti Slávy jednou svůj tým vedl. Bylo to ještě na lavice Kroměříže, bylo to ve třetím kole World Cupu. Kroměříž tehdy se Sláví prohrála 0-2. Vidíme, jakého výsledku dosáhne Bronislav Červenka dnes na zlínské lavičce.
Ještě když jsem mluvil o Janu Bořilovi, on dnes hraje 285. zápas, takže třístovka je blízko. Kdyby odteď nastoupil v každém ligovém utkání, tak by tu třístovku mohl oslavit ještě v této sezóně, ale pokud nějaký zápas vynechá, je otázkou, kde bude tu metu dál zdolávat, protože jemu po sezóně skončí smlouva. A teď potřeboval společně s dalšími slávisty zastavit Ikugara, to se povedlo, byť se tedy ozývá pískot z tribun. Ogbu byl důrazný, ale asi nakonec podpoříme to rozhodnutí hlavního rozhodčího. Od nás komentátorského stanoviště to nevypadalo nějak zvlášť zákeřně, ale zlínský útočník stále leží na trávníku, už k němu spěchají maséři. Vidíme, jak to tedy dopadne s Kennethem Ikugarem, 193 cm vysokým zlínským útočníkem. Slončík té krátké pauzy využívá k tomu, aby se občerstvil. Jindřich Trpišovský v debatě se svými svěřenci, protože si uvědomuje, že je potřeba něco změnit. Slávisté stále čekají na první gól v dnešním zápase. To samé platí o Zlínu, ale se Šívaní měli ke gólu rozhodně blíž než domácí. Slávia se určitě potřebuje dotáhnout na rivala z Letné. Pokud by dnes sešívaní tady ve Zlíně uspěli, ten rozdíl mezi oběma pražskými celky by byl dvoubodový. Ikugar by tedy měl být v pořádku, brzy se vrátí zpátky na hřiště. Mezitím hraje Ševčík. Provod. Ševčík už by mohl odcentrovat a také to udělal. Dostal, má znovu práci. Stěžka se zvedal zlínský brankář. Nakonec se dostal zpátky na nohy a bude dost možná čelit dalšímu slavistickému útoku. Bořil. Zima. Z otočky vystřelil. A vypadá to, že Stanislav Dostál není úplně v pohodě. Zřejmě si přivodil nějaké lehčí zranění. A to po tomu prvním centru Petra Ševčíka. Toto je až koncovka a finále celé té akce. Ale Bořil se Zimou to teď vyřešili dobře. Oba dva měli dost času, David Zima si ve finále dokázali odskočit od bránícího Cedidly a měl tak prostor k tomu, aby se otočil a vystřelil. A ani on zatím neukončil čekání na gól. Tomič hledá Jurečku. Ten se snažil o to, aby prodloužil balón k nohám Mojmíra Chytila, to se nesetkalo s úspěchem. Ondřej Pechanec teď domlouvá Ogbuovi, který se tam pořád pošťuchuje s Ikugarem. Bude zřejmě pro dnešní zápas nerozlučná dvojice, i teď jejich vzájemný souboj. Tady naprosto jasná ruka v podání zlínského forwarda a proto se ozval hvist Ondřeje Pechance. A Pechanec teď ještě bude domlouvat Ikugarovi, aby si dával pozor. Zima. Po něm Oskar. Se slávistům úplně nedaří otevřít prostor pro ideálně gólového střelce v pokutovém území. Třeba se teď prosadí Tomič, který napřáhl, ale netrefil balón skoro vůbec. Bartošák domácí osvobozuje. Tom
mu chtěl vrátit balon rychle do hry. Všechno ale zařídí v tuhle chvíli Michal Tomič. Ševčík se pohybem říká o balon. Dál varianta na Jurečku, kterého nahání cedidla. Zima. Zima na chvilku zapomněl balon za sebou. Celá akce Slávie se lehce přibrzdila. Pokračuje v ní Bořil. Valem. Bořil. Zima. Má prostor pro centr. Hledá spoluhráče na zadní a není z toho první gol zápasu, byť k němu měli slávisté velmi blízko. Tomič se dostal k hlavičce. Na brankové čáře ještě odvedl velmi dobrou práci Kolář. Ale Tomič si tam pomohl rukama. Pavlem si teď pomohl Jakub Kolář v souboji s Mojmírem Chytilem. Rozehrávat budou slávisté, konkrétně Petr Ševčík, Oskar. Valem. Neměl prostor pro centr Oskar, Ševčík. Zahraje si Ogbu. Tomič. Ogbu. Ogbu vyskočil hodně vysoko a slávisté zůstanou u míče. Zima. Valem. A před sebou Vukadinoviče. Konrad Valem to zkouší jeden na jednoho a zkusil to úspěšně. Následně zablokovaná Valemova rána. Stanislav dostal bez práce. Konrad Valem ale je při chuti, že je v pohodě, to ukázal už v souboji s Jabloncem, tedy ofenzivně tam bylo všechno v pořádku, i když mu asi Jindřich Trpišovský zpětně vyčítal některé momenty, a myslím momenty při bránění. Jurečka. To je další střelec ze souboje s Jabloncem. Jos Didiba protestuje. Určitě nechce vidět slavistický rohový kop, ale bude se muset smířit s rozhodnutím sudího. Slavia zahrává nejvíc rohových kopů v celé soutěži. Petr Ševčík má s touhle disciplínou bohaté zkušenosti. Ševčíkův centr do pokutového území. Zakončení žádné, i Kugar ale nedokázal osvobodit. Zlín, nebezpečná zblokovaná střela. Ševčík ještě jednou může odcentrovat. Ogbu se natahoval po míči. Stejně tak jako Mojmír Chytil, který zakončil, netrefil prostor mezi třemi tyčemi. Ale teď bylo pořádně živo ve zlínské šestnáctce. Všechno to začalo tou hlavičkou, nebo tím zákrokem Ikugara, který to svým spoluhráčům úplně neusnadnil. Potom tam nastal takový fotbalový biliár. Petr Ševčík následně vrátil před branku a přišlo i to akrobatické zakončení Mojmíra Chytila, které nebylo přesné. A Mojmír Chytil určitě umí dát gól. Už jsme mluvili o jeho ligové bilanci, ale on o sobě dal pořádně vědět taky na evropské scéně. 4+2 na podzim, on vlastně patří mezi nejproduktivnější hráče evropské ligy a ještě má šanci ta čísla vylepšit. Připomeňme, že Sešívaní čekají na svého soupeře pro osmifinále evropské soutěže. Cedidlovo autové vazování i Kugar, Slončík už byl s balónem za autovou čarou, takže míč pro hosty z Prahy. Zima. A zahřát Aleše Mandouse. Ogbu. Je pravda, že Mandousovi by mohla být trochu zima. V posledních minutách se prakticky nedostal k míči. Mandous přemýšlí, co s balónem. Nabídl ho Tomičovi. Chtěl z první na provoda. Nebylo to přesné.
nahrazovat bude bývalý obránce Pardubic Tomáš Čelůstka. Zkouší to na Buška. Další balon pro domácí. Teď bude vazovat sám zlínský kapitán Lukáš Bartošák. Ne. Konec to zase zbyde na 32letého Tomáše Čelůstku. Bartošák si zahraje až teď. Kolář. Má před sebou volný prostor a tak táhne balon kupředu. Burkadinovič to udělal, řekněme, složitě, protože pro Cedidlu to byl balon, na který měl malou šanci se dostat. A Zlínce tak opět nedostal na dostřel Mangusovy brány. Faulovaný byl Konrád Valem, teď může, ne, nemůže pokračovat Lukáš Provod. I když tedy zdviženým palcem děkuje za ten pas svému spoluhráči. No, to bylo nakonec hodně těsné. Stál už dlouhý nákop. Ještě o balón zabojoval Janecký a také i Kugar, Slončík. Bukadinovič a před branku se tlačí Bartošák. Byl odstaven důrazným Tomičem. Domácím se to příliš nezamlouvá, ale tohle byl naprosto férový souboj. I tak si to rád ještě jednou prohlédnu, ale taky si myslím, že bylo všechno v pořádku. Bartošák prostě nebyl tím silnějším v souboji. Kugar. Ani tentokrát nijak nereaguje sudí. Kolář bude muset začít znovu od začátku. Příležitost pro Cedidlu, který trefil balón. V 38. minutě se ale skóre nemění, ale sympatický pokus domácího týmu, který dokázal v posledních desítkách vteřin trochu potrápit favorita. Podíváme se tedy ještě jednou na souboj Tomič versus Bartošák. Ne, tady je všechno úplně v pořádku. Tomič zpomalil, Bartošák do něj narazil, svalil se na zem. A myslím, že i Lukáš Bartošák to velmi rychle pochopil. A tady ještě střela Martina Cedidly, která šla mimo. Martin Cedidla dal proti Slávii svůj první ligový gól, bylo to v lednu 2021, ale velkou radost toho neměl, protože Zlín tehdy doma prohrál Vysoku 2-6. V tom zápase za Zlín tehdy debitoval jakýsi Tobiáš Slovák, který v tom utkání dostal červenou kartu a od té doby se na ligovém trávníku neobjevil. V současné době hraje Moravskoslezskou fotbalovou ligu za Zlínsko. Hezká premiéra. Ševčík, ten už má zkušenosti s nejvyšší soutěží Fůru. Zima. Poradil si se Slončíkem. Domácí ale dobře přistupují ke slávistům. Teď potřebuje něco takového udělat Kolář. Ten to měl docela jednoduché v souboji s Oskarem, protože to je spíš takový fotbalový drobek. Zase má hodně šikovné nohy. Tomič. Hledal Chytila, našel Didibu. Tomič umí poslat dlouhý míč až do pokutového území, o tom už jsme se v dnešním zápase přesvědčili. Teď se chystá na něco podobného. Asi slušný rozběh. Teď ale vyhrála varianta nakrátko, nabídl se Valem. Tomič v souboji s Janeckým. Janecký zatím nedovolil Tomičovi odcentrovat.
míč, ale přece jenom dostal balón do pokutového území na Lukáše Provoda. Ševčíková nabídka se stává startnou kořistí Stanislava Dostála. Že by to byl nějaký slavistický válec, to tedy ne. Stanislav Dostál sice je docela solidně zaměstnaný, ale žádný vyloženě extra těžký zákrok si tedy také nevybavím. Asi největší problémy měl se střelou Petra Ševčíka, zlínský golman. Čelůstka. S Bartošákem by si měl poradit Tomič. A znovu v pohybu Václav Jurečka. Před ním zasáhl Didiba, ale nabídl míč jen Chytilovi. Provod. Ještě se snažil dostat balón pod sebe, to se nepovedlo. Chytil hodně důrazný v souboji s Didibou, dost to rozčílilo Bronislava Červenku, který teď určitě má co říct sudímu Pechancovi a evidentně měl co říct taky nakonec potrestaný fotbalista. Žlutou kartu dostal Jakub Janecký, který si asi zřejmě neodpustil nějaké ostřejší slovíčko směrem k Ondřeji Pechancovi a byl tak potrestán 7. žlutou v sezóně. Ale je pravda, že asi se to dalo vyhodnotit jako nedovolený zákrok. A nakonec to dopadlo pro Zlín nejhůř, jak mohlo. Slavia bude mít možnost této standardní situace, navíc žlutá karta pro Janeckého. Oskar. Ještě příležitost pro Ševčíka. Didiba byl včas na svém místě a zachránil Ševce. Slav Červenka teď zase jenom zakroutil hlavou, nebyl spokojen s verdiktem rozhodčího. Hazují slávisté Ogbu. Zima. A sešívaní už zase přemýšlí, jak se prokousat tou zahuštěnou zlínskou defenzivou. Bořil. Zima. Napravo se hlásí Provod. Straně číhá také Tomič. A právě Tomič může hrát, protože k slovenskému bekovi propadl míč. Tomičova nabídka na první tyč. Práce pro Dostála. No a bude se kopat další roh. Slavia tady potvrzuje to, že rohovými kopy nešetří. Znovu spěchá do rohu hřiště Petr Ševčík. Dostal se tam docela nepříjemně, potkal se svojí levou tyčí. Tak tedy další roh, balón prosvištěl pokutovým územím, nakonec se do balónu opřel Oskar. Skóre se ale nemění, slávisté nejsou úplně nejproduktivnější, ostatně ukazuje se to, i v celé sezóně Slavia rozhodně nedává tolik gólů jako v minulých sezonách. Přitom střeleckých pokusů mají sešívaní na svědomí opravdu dost. Dnes proti sobě vlastně stojí střelecky nejaktivnější tým a celek, který má těch střeleckých pokusů vůbec nejméně v celé lize. S tím ostatně koresponduje aktuální statistika, co se střel týká. 3-7 z zlínského pohledu. Na branku šla zatím jen jedna jediná střela. A to v případě Slávie, kdy zakončoval Petr Ševčík. Ale slávisté si umí pomoct standardní situací, to zase ne, že ne. V aktuální sezóně 13 branek po standardkách. To je relativně slušné číslo. Předchozí situace v pokutovém území se ještě zkoumala u videa, to zkoumání skončilo a teď už může hrát Stanislav Dostál. Kubar nedoskočil. Chytil a nepustil k míči Janecký,
Jurečka se tlačí k balónu, byl důrazný v osobním souboji. A následně se skoulal na trávník, znovu píská sudí Pechanec a přijde další slavistická standardní situace, tentokrát volný přímý kop. V závěru zápasu, nebo nikoli zápasu, v závěru první 45 minutovky jsou na hřišti taky cítit emoce. Hlavně Bronislav Červenka je dost aktivní před střídačkou. Ještě dvě minutky nabídne první poločas. Tak co vymyslí slavistická parta? Připravení, Provod a Ševčík. Jeden z téhle dvojice zakroutí balon do šestnáctky. Nakonec je to Ševčík. Chytil, otevírá skóre. 1-0 pro Sešívané. Mojmír Chytil to dokázal v nastaveném čase prvního poločasu, tak to je velká rána pro Zlínské. Nadějně rozehraná první půle nakonec asi neskončí tak, jak by si domácí tým představoval. Velká radost v sektoru hostujících fanoušků. Takový výlet ve středu večer do Zlína, to prostě zabere spoustu času, ale teď můžou být ti, kteří drží palce hostujícímu týmu, moc spokojení. Pochválit musíme Petra Ševčíka, luxusní centr v jeho podání, čtvrtá asistence v aktuální sezóně. A Mojmír Chytil se hlavou trefil naprosto přesně, poslal balón mimo dosah Stanislava Dostála. Ten plachtil vzduchem marně. Takže 14. gol Slávie po standardní situaci v aktuální sezóně. Šestá trefa Mojmíra Chytila v tomto ligovém ročníku. Tak toho jste ještě před přestávkou dokázali prolomit. Mandous. Nakonec sebral balón, za kterým se hnal také Ikugar. Je konec, první poločas končí nakonec slavistickým úspěchem. Mojmír Chytil je střelcem rozdílové branky. Slavia více méně potvrzovala roli favorita, ale Stanislava Dostála dlouho ne a ne překonat. Povedlo se to až tomuto vytáhlému střelci. Byť si myslím, že nemůže být Jindřich Trpišovský se vším úplně maximálně spokojen. Fotbalisté tedy míří do kabin, vy si můžete užít přestávkový program. My se s Václavem Pilným znovu za necelou čtvrt hodinku přihlásíme. Až do samotného závěru prvního poločasu. Ale dočkali jsme se, ale v sedmé minutě Petr Ševčík takhle poslal navštívenku na branku Stanislava Dostála. Těžký zákrok pro zlínského brankáře, ale vyřešil to pro Zlín dobře. V 15. minutě po prodlouženém centru se na zadním tyči ocitl sám Čelůstka. Velké varování pro defenzivu Slávie. Zlínský levý obránce trefil jenom boční. Trefil boční síť, bylo to nakonec tribuna za brankou. 33. minuta, Ševčíkův centr prodloužil Ogbu, nachytila. Teď dochází k centru Petra Ševčíka. Ogbovo prodloužení, akrobatické zakončení od Mojmíra Chytila, které skončilo těsně vedle. Branky Stanislava Dostála. A teď už avizovaný gól. Standardní situace, exekutorem Petr Ševčík a Mojmír Chytil to trefil naprosto ideálně. Brankář Dostál ještě uklouzl na brankové čáře. Celé podstatné Slavia vede po prvním poločase ve Zlíně 1-0. Sponzory pořadu jsou O2 TV, Louda Auto Plus, Select, ČPP, JVC a Fortuna. Štěstí je jen tvoje rozhodnutí. Máš na to. Protože Fortuna ti přeje. Napínavé sportovní přenosy vám přináší JVC, výrobce Android televizorů s technologií QLED. JVC.
není jen o štěstí. My víme, o čem všem tahle hra je. Jsou to hodiny v posilovně. Příprava na hřišti. Naše šťastný rituály. A odvaha jít a užít si svou cestu za vítězstvím. Fortuna ti přeje. Objevte úžasný svět sportovního vzrušení a zapojte se do hry. Nyní s vylepšeným bonusem 500 korun za ověření účtu. Betano. Hra právě začíná. To bylo přistání. Jdeš si pro jackpot? Tak vítej a bav se s námi v online kasínu Synoptik. Užij si volná zatočení, statisícové výhry nebo jedinečný online poker. A nyní 300 zdarma a až 600 ve free spinech. Tak to mě teda podrž! Chtěl jsem říct, podrž! Online kasíno Synoptik. Nikdo ti nenabídne víc. Tady v tom teple se připravuju na zimu v Alpách. Pěkný bydlení. S plným tiketem jste v pátek ve hře o apartmán v rakouských Alpách za 10 milionů. Eurojackpot. Tuzemák, Fruko Schulz, jednoduše legenda. Svět biznesu dokáže být někdy pořádný hlavolam. Poradíme vám, jak ho vyřešit. Grant Thornton, sponzor pořadu. Štěstí je jen tvoje rozhodnutí. Máš na to. Protože fortuna ti přeje. Tento pořad vám přináší Betano. Zlín Slavia po prvním poločase 0-1 jedinou trefu. Zatím zaznamenal hostující útočník Mojmír Chytil po standardní situaci. Miro, jak tě natchnul, jaké dojmy máš z prvního dějství? Tak z pohledu Slavie asi jsme čekali trošku větší kvalitu, že to bude víc dominantnější z jejich strany, že se projeví to, že v dnešním utkání je favorit. Z pohledu Zlína bych řekl, že jim to úplně neusnadnil, protože hrál aktivně začátku zápasu, byl i na míči, tam jsem byl trošku zaražen, že Slavie nechává takhle úplně v poklidu hrát, obehrávat to vzadu. Hrali to jednoduše, hrali to na útočníka, který to sklepával aktivním pohybem pod ním Slončík, dělali starosti obrancům Slávie, takže bych řekl, že od Zlína se mě to líbilo, že nezalezl, že nečekal na takovou, jak se říká, smrt, a od Slávie mi tam chybělo něco navíc. My jsme včera byli spolu na utkání Baník Ostrava, Viktoria Plzeň a nemůžu se zbavit dojmu, že ten včerejší zápas měl ostřejší tempo, tam bylo větší nasazení, že se prostě víc jezdilo. Ten dnešní zápas mi přijde malinko ospalejší, možná je to jenom můj pocit, můj dojem, nevím jak tvůj, ale Zlínu to hraje do karet tohle, že třeba se tolik nemuselo vydat v prvním poločase. S tím souhlasím, proto říkám, že jsem se zarazil trošku, když jsem viděl ten začátek Slávy, vlastně mi to přišlo, kdyby se zatáhli od kruhu a čekali a vlastně nechávali úplně v poklidu rozehrávku i do Stála, který si to obehrali stopeři mezi sebou a ti potom jako jednoduchým nákopem na vysokého útočníka sbírali odražené míče. Tam jsem čekal, že buď si to cíleně nechají rozehrát, začnou je presovat nahoře, tak aby získávali míč už na obrané fázi Zlína. A opak byl pravdou, takže čekali, Zlín jak kdyby dostal křídla a věděl, že to i se Slávií půjde a vlastně ve finále rozhodl první poločas až standardní situace. Byli to ale slávisté, kteří zahrozili první. V 7. minutě se do míče opřel zpoza vápna Petr Ševčík. Byla to moc hezká rána, s lepší levou nohou. Pro brankáře to stálo hodně nepříjemné, že balon před ním skočil a ještě dopadl do malého vápna. Tak
toho plátička, kdy nevíte, co balon udělá. Tohle bylo super, jako tady moc nebylo co řešit, on to jí perfektně trefil a prodostala trošku složitý v tom, že to zase před ním skočilo, ale i on si poradil skvěle, takže tady asi není komu co vytknout. 10. minuta, to už je akce hostů. U levé postranní čáry se vyměnili míč Bartošák s Buškem. Teď hezká rotace. Slavisté nezachytili pohyb Buška, ten zamířil do boční sítě. Pěkná věc. Pěkná výměna míst. Slávy na to nezareagovala úplně dobře a navíc si myslím, že to ještě mohl si víc odvážně ještě vzít dovnitř, protože tam toho prostoru před ním najednou se mu to tam otevřelo a myslím si, že ta střela byla trošku zbrkla. V 15. minutě to byli znovu domácí, kteří se dostali do zakončení. Bylo to po centru Martina Cedindy od pravé postranní čáry. Balon byl ještě prodloužený ve vápně. No a na zadní tyči tam vyplaval levý bek Zlína, které mu úplně nesedl ten kop, ale další varování pro obranu Slávy. Ano, a to zase, když se podíváme potom teďka tady z tohohle záběru, tak možná, jestli to bylo důležité hrát zase tou silou, tím nartem, nebo jestli tam nebylo možná líp volit tu techničtější věc, to znamená placírkou nějak to jenom chtít uklidit. A nohy, koníček, ozem. Jakkoliv, ale teďka vidíme, že zase se projevila jenom hrubá síla, takže ona jasně, když to trefíte na kříž hrubou silou, tak řeknete, je to výborně, ale za mě si myslím, že tady nabízelo možná víc techničtěji opřít se do toho, soustředit se na to, abys tu bránu trefil a možná by to dopadlo ještě líp, než to dopadlo. Ty jsi před zápasem mluvil o Slončíkovi, těšil ses na jeho výkon. Musím říct, že tam měl několik hodně zajímavých situací. V prvním poločase hlavně ta klička Okbulovi na polovině hřiště stála za to. To je fotbalista, jenom měl třeba smůlu, že kolikrát to v ofenzivě sám, měl tam možná i Kugara, který byl pokrytý, zvojený dvěma hráči a že nebylo úplně s kým hrát. Ale to je to, čím on mi nadchnul. Já jsem řekl, že je roky ve Zlíně, samozřejmě roky jako takové ve Zlíně, ale v té lize to prostoru tolik nedostal. Ale vždycky, když ho dostane, tak on je vždycky něčím přesvědčí. A to je přesně tenhle ten. On jako nepoužívá se jenom v jednom prostoru. On se podle mě potom řeší tak, jak by se říká tu toula. A potom, když dostane ten míč, tak on vždycky něco předvede. Tak samozřejmě my všichni bychom očekávali, že tam tu podporu od těch spoluhráčů bude mít daleko větší, ale Zlín to hraje opravdu jednoduše. Už od beku, od stoperu dávají to na útočníka, který to hraje na toho Slončíka, na ty hráči z druhé vlny a párkrát se Slončík k tomu míči dostal, ale samozřejmě ta podpora těch krajních hráčů by měla být ještě daleko větší než jen. Další akce, kterou si ukážeme, je ze 34. minuty. Slávy jste zahrávali rohový kop. Dostali se i do zakončení, které bylo zblokované. Balon vypadl zpátky k Ševčíkovi, který už čepoval balon na střed brány. Okbu vyhrál sám se sebou souboj a na zadní tyče byl Mojmír Chytil. Akrobatické zakončení, ale těsně vedle brány. No, Chytil si s tím poradil výborně, jako tohle takhle balon, ještě takhle to zvednul tu nohu a já si myslím, že to i dobře trefil a fakt jako chybělo málo, protože tady můžeme vidět, že mu ten obránce Zlína ještě v tom zabránil, že se tam možná ty nohy střetly vzájemně, ale zase těch pět vteřin předtím, kdy dá se říct hráč Zlína má ten míč na noze a místo, aby byl odkop na půl hřiště, tak ono to tam spadne ve vápně a potom je taková trma vrma a vidíte, co z toho může potom jako i být. No. 45. minuta, moment, na který jsme dlouho čekali první gól v dnešním zápase, byli to hosté, kteří se tady dostali do vedení. Standardní situace. Petr Ševčík zahrál famózně, výborný náběh od Chytila, perfektní zakončení, dostal naprosto bez šance. Chytil vyhrál klíčový souboj s Ikugarem. A tady se ukazuje síla toho týmu. Opravdu, když to nejde herně, tak si pomůžeš tou standardní situaci a můžeme vidět, že ta Slávie je prostě silná, komplexní ze všech těchto věcí a tady slabší moment pro Ikugara, který tady opravdu, když hraješ 1-1, tak už bys to neměl vypustit, prostě za toho hráče rušíš a pokud jako to skončí gólem, tak nemůžeš hrát u někoho jiného. Možná tam ještě moment, jestli dostal neúklous na line, úklous na line teda, ale i tak si myslím, že to bylo skvěle zahrané, Chytil se tam dobře pověsil a ono to je těžké, protože ten balon jde od brankáře, otázka, jestli i kdyby neúklous, jestli by na ten míč vůbec dosáhl. Vybavíš si to situaci před standardní situací, ten samotný faul? Úplně si ji nevybavím. To Jurečky ze zádu, podle mě situace, která vůbec nic neřešila, naprosto zbytečná věc v nastaveném čase. Přesně tak. Jestli to je v nastaveném čase, já věřím tomu, že každý hráč po očku vždycky kouká na tu tabuli a sleduješ ten čas a přesně jak už se blíží konec, tak blízko svého vlastního vápna. Nic to neřeší, chceš to ustát a tým dáš takovou standardku a potom se můžeme povolit po zápase, jak moc ta standardka tenhle ten zápas ovlivnila nebo neovlivnila.
Petr Ševčík asistentem u gólu Mojmíra Chytila a Petr Ševčík je mistr přihrávky. A tady jsme to zase viděli, prostě to je, on má čísla. Nejen z té standardky, ale i ze hry. Vynikající věci, vynikající příležitosti, průnikové přihrávky, otáčí hru. Velmi dobrý výkon Petra Ševčíka. Všechno. Ševčík tak dlouhodobě hraje, prokazuje kvalitní výkony a proto je na takové vlně, na které je, a proto takhle trenér na něj sází, jak sází. Takže jako za mě obrovská kvalita, ale myslím si, že v té sestavě Slávie bych takových výkonů čekal ještě daleko víc od těch hráčů. Mm-hmm. Co mi možná trochu od Slávie chybělo v prvním poločase, možná jsme to i nakousli, bavili jsme se o tom tempu, rychlejší otáčení hry, přenášení a i třeba balon rychleji nahoru, že to bylo postupně všechno od beka na beka do krajního záložníka a chyběl mi tam takový drive až směrem do ofenzivy. Souhlasím s tou první částí, co jsi řekl. Pokud jako chceš Zlín rozebrat, tak by ta přesně takhle ta hra by se měla odvíjet zleva doprava, rychle to obehrávat na jednu dvě přihrávky ob hráče, dávat ty přihrávky před toho hráče, tak aby to nutilo dopředu, aby to tu hru zrychlilo a proto Slávie se do té hry nedostala, protože vlastně to odehrála na dvě, na tři přihrávky, potom se tam snažili dávat nějaké míče za obranu, což úspěch neneslo. Tak tohle to, co jsi řekl, ty, to bych očekoval i já, že opravdu tam bude ta dominance na tom míči, že to budou obehrávat objednou, že se to všechno zrychlí a tím dostanete, dá se říct, ten Zlín potlak. A to tam nebylo. Za malou chvíli se podíváme na statistiky z prvního poločasu. Co všechno už dnes vyřešíte online? Showroom vozů právě přichází až k vám domů. Široká nabídka nových a ojetých vozů Louda Auto. Štěstí je jen tvoje rozhodnutí. Slíbil jsem statistiky a tady jsou. Sešívaní byli aktivnější, co se týká střel, byli i přesnější. Brankář dostal, musel dvakrát zasahovat, držení míče určitě ve prospěch hostujících. 4 rohové kopy, dvakrát Slávia byla nebezpečná. My už vidíme u postranní čáry, že půjde do hry Ivan Šranc a nahradí Konráda Valema. Pokyvuješ hlavou? Co to znamená? Znamená to, že v prvním zápase dal 2 branky. Myslím si, že nezahrál úplně špatně. Samozřejmě do defenzivy tam bylo spoustu chyb od něj a proto i Slávie inkasovala, ale tohle to i pramení s tím, že asi trenér Trpišovský úplně s tím výkonem v prvním poločase spokojený není a je to reakce na ten výkon jako takový. Jdeme na druhý poločas, slovo mají znovu komentátoři Václav Pilný a David Nič. Fotbalisté Zlína z posledních 5 domácích zápasů vyhráli jen jednou jedinkrát. Porazili Hradec Králové a z 9 body je Zlín nejhorším týmem sezóny na domácím trávníku. A pokud to zlínští chtějí dnes změnit, tak budou muset přidat, protože po prvním poločase prohrávají 0-1. V samotném závěru se Slávisté dostali do vedení po parádně sehrané standardní situaci, kdy skóroval Mojmír Chytil. Uvidíme, jakým stylem se bude odvíjet druhá půle, kterou právě teď zahájil Ondřej Pechanec. Ale hodně odhodlaně vletěli zlínští na trávník. Jen nějaký čas neměli míč a soupeře, ale snad o 2 minutky dřív byli na hřišti domácí než Slávisté, kteří se trochu zdrželi v šatně. Nakonec přišli. Tak uvidíme také druhý poločas. A jsme zvědaví na výkon Ivana Šrance. Zima si i v pádu poradil. Hrát ale může mladý Bužek, Didiba, Bartošák. Ale jak zaznělo ve studiu, Slávisté v prvním poločase nedokázali vyloženě rozebrat zlínskou obranu. Možná chyběl i nějaký překvapivý moment, překvapivé řešení. Větší počet náběhů. Vukadinovič. Didibův dlouhý nákop. Ikugar se dostal k míči. Ikugar zajímavé možnosti, jenže v tom zakončení už mu to nevyšlo tak, jak by zlínští potřebovali. Mandous to vyřešil bez větších problémů. Až na tu koncovku bylo všechno v nejlepším pořádku. Ikugar dokázal zahrozit. Byť tedy to zakončení jako takové
velkou hrozbou nebylo, ale dobře si udělal prostor nigerijský útočník. Mandous nakonec neměl žádné velké problémy. Teď si ale Slávy styční obránci nepočínali úplně nejlépe. Ale byla to první zlínská střela na branku. Ogbu. Didiba zasáhl před chytilem. Výborně vystoupil Igoch Ogbu. Fotbalista, kolem kterého prý krouží zajímavé evropské celky. On se ale jednoznačně soustředí na Slávy, tedy taková jsou jeho vyjádření. Její klubové vedení řeklo ne na případný prodej tohoto obránce. My si prohlížíme Ivana Šrance, ten má výrazně ofenzivnější úkoly. Stanislav dostal si, vybral cedidlu. Ten neuspěl v souboji o míč s Ivanem Šrancem. Hazovat budou slávisté. Obstará to sám kapitán Jan Bořil. Míč k chytilovi nepropadl, cedidla dobře vystartoval po balónu, jenže následně už zase hrají sešívaní. Zaskřípalo to v té přechodové fázi, cedidla alespoň přibrzdil slavistickou akci. Ivan Šrance přenechá v hazování na Bořila. Bylo patrné, že cedidla hlavně nechce udělat chybu. Jestli se možná neukvapila, zbytečně se nezbavil míče. Nějaký prostor měl. Bořil. Provod. Uvidíme další autové vhazování a bude to další aut pro Slávy. Jurečka zakřičel si, dostal balón. Ševčík. Skvěle zahrál tu standardní situaci v závěru prvního poločasu. Pozvat budou slavisté, jako poslední se míče dotkl Vukadin Vukadinovič, který během své kariéry také působil ve Slávii, strávil tam sezónu 14-15, tehdy do jedinu přicházel z Jablonce. Zase Šívané stihl odehrát 22 zápasů s bilancí jednoho gólu a tří přihrávek. Tehdy ale zažil ty o něco temnější slavistické časy, to byla sezona, ve které se Šívaní rozhodně nebojovali o mistrovský titul. To Jindřich Trpišovský, ten má ty úplně nejvyšší ambice. Ale potřebují Pražané stáhnout manko v ligové tabulce. Slončík. Cedidla. Proti Kolářovi vystartoval Ivan Šranc. A je vidět, jak těmi svými gesty jasně říká svým spoluhráčům, pojďte ven. Bořil. Plně zbytečná ztráta. Dlouho se dařilo slávistům na malém prostoru kombinovat, ale Igoch Ogbu se teď musí omlouvat svým spoluhráčům. Jindřicha Trpišovského tím určitě ani trochu nepotěšil. No je z toho vhazování poblíž slavistického pokutového území, což není věc, kterou by Jindřich Trpišovský rozhodně přivítal, protože z toho může být třeba nebezpečné zakončení. Uvidíme, jak se s tím zlínští popasují. A on trefil Bartošáka, který zůstává ležet na zemi. Didiba. Bartošák už vstal, drží se za krk. Jenže když se Lukáš Bartošák otáčel, tak dostal balonem do zátylku, nic příjemného. Nazve cedidla. Kugar se k balónu nedostal.
Zimův odkop, přetlačovaná mezi Kolářem a Chytilem. Koláře ještě zajišťoval Didiba. Následně se ozvala Pechancová Píšťalka. Hrát budou domácí Ševci. Chytil byl ale nepříjemným soupeřem v tu chvíli pro Didibu. Kolář. Ogbu si neporadil úplně dokonale s náběhem Ikugara. Ten o sobě znovu dal vědět v pokutovém území. Nemá to moc jednoduché. Ikugar v souboji proti Slávii asi nemůže čekat žádný úplně dokonalý servis od svých spoluhráčů. Teď pozor na druhé straně. Provod. Didiba dostal balón do o něco bezpečnějších míst, i tak ale budou slávisté zahrávat rohový kop. Zlínští fotbalisté, pokud připočteme i ten Chytilův gól ze závěru první půle, dostali po standardkách 9 branek. Stanislav dostal, musí být na pozoru. Rozehrávat bude Petr Ševčík, který už si dnes jednu gólovou asistenci připsal. Teď to zkouší na první tyč. Ještě možnost pro Oskara, který trefuje tyč z té pro Slávii špatné strany. Oskar to není žádný velký kanonýr, ale teď byl relativně blízko. Netrefil to špatně liberijský reprezentant. Mnoho nechybělo. Oskar o sobě určitě umí dát víc vědět fotbalem než svými řečmi. On to prý není žádný velký vypravěč. Jindřich Trpišovský často vtipkuje o tom, že o Oskarovi často v podstatě neví v šatně. Ale před malou chvílí byl Oskar hodně vidět na hřišti. On se blíží k metě 150 ligových zápasů. Dnes hraje své 149. ligové utkání. Příště tedy takové malé jubileum pro šikovného záložníka. Pískán faul, provinil se Václav Jurečka, který seslal k zemi Tomáše Čelůstku. Václav Jurečka proti Zlínu odehrál v kariéře 12 soutěžních zápasů. Pětkrát vyhrál, jednou remizoval, Zlínu dal jeden jediný gól, tehdy to bylo ještě v dresu Slovácka. Konkrétně v květnu 2021 přispěl k výhře 2-0. Pušek. Bartošák pokračuje ve zlínské akci. Vukadinovič spěchá za balónem. A ještě ho stihne na hrací ploše, musí se vypořádat s Bořilem, což se mu povedlo, jenže Bořila zajistil šranc, takže zlínští už jsou zase bez míče. Jurečka přetlačuje se s Kolářem a ustál ten souboj. Chytil už s balónem, vycestoval do auta. Takže se bude hrát znovu na druhou stranu. Didiba na nic nečekal, velmi rychle poslal balón k Dostálovi. Kolář. Práce pro Vukadinoviče. Byl to ale Jan Bořil, který protečoval balón až k Aleši Mandousovi. Brankáři, který teď vlastně také hraje o svou budoucnost, potřebuje teď v tom období, kde je Jindřich Staněk zraněný, ukázat, že na to prostě má. Není to určitě jednoduché pro Aleše Mandouse, který je ale zvyklý si to vždy tak nějak vybojovat. On se neprosadil v Plzni, neprosadil se ani na Slovensku, v Olomouci to ze začátku také nebylo to pravé ořechové. Na trávníku zůstal ležet David Zima, a to po tomto tvrdém zákroku Ikugara. A měl by být snad v pořádku mladý obránce. Jehož otec to tady ve Zlíně velmi dobře zná, byť tedy na kopci na tom zimním stadionu Luďka Čajky. Aleš Zima odehrál několik zápasů za extraligový hokejový Zlín.
ale to bylo ještě v dobách, kdy Zima mladší nebyl na světě. Faulovaný Bartošák, s důrazem to přehnal Michal Tomič. Když tady ve Zlíně hrála Slavia naposledy, tak to bylo pro sešívané o poznání klidnější, protože už po necelé půl hodince vedli 3-0 díky gólům Lingra, Douděry a Olajnky. Nakonec Slávisté vyhráli na té Ševci v poměru 4-0, když v 56. minutě pečetil ten konečný stav druhou brankou v zápase Ondřej Linger. Dnes zatím sešívaní na ten pojišťující druhý gól stále čekají. No o klidu zatím určitě nemůže být řeč. Trpišovského svěřenci by určitě potřebovali uklidňující druhý gól. Zlín je určitě stále ve hře. Jenže teď je ve hře Mojmír Chytil. A chtěl autoevazování pro svůj tým a nakonec se dočká. Se nabídl Petr Ševčík. Chytila, přetlačil Didiba, odražený balón sebral Jurečka. Slavisté mohou pokračovat díky šrancové práci Ševčíku v sražený centr. Ševčík trefil bránícího Martina Cedidlu, což znamená, že Slavisté budou zahrávat další rohový kop v rámci dnešního zápasu. Tentokrát to bude práce pro Lukáše Provoda, který převzal míč od Petra Ševčíka a už si ho richtuje u rohového praporku. 2 Slávisté natlačeni před zlínskou brankou, další čekají někde v okolí penaltového puntíku. Míč na první tyč. Zlínčani si poradili, Kukarinovič odvrátil a spěchá za míčem, jenže ho nezíská, protože Tomič všechno vyřešil přihrávkou na Aleše Mandouse. Šrance přeskočený Cedidlou, i tak ale Slávisté u míče, Bořil. Provod si řekl o balón. Zemu svalil Cedidla, ponechaná výhoda, Bořil může hrát. Bořil ustál osobní souboj a nabízí balón Ševčíkovi. Ten ještě předává Tomičovi. Michal Tomič to vzal na sebe, trefil bránícího Čelůstku. Ale výborně sehrané, na začátku toho všeho byl, stál a hrál Jan Bořil. Jurečka spěchá za míčem. A vybojoval další rohový kop. Petr Ševčík je v tomto ohledu dnes pořádně zaměstnaný. Na nedostatek práce si určitě nemůže stěžovat. 7. roh pro hosty. My chceme gól, ozývá se ze slavistického kotle. Tak co na to Petr Ševčík? Jednu gólovou asistenci už si dnes připsal. Teď by rád ještě vylepšil svá čísla. Tomič dostal balón k Oskarovi. Oskara zastavil Bužek. A teď je tu příležitost na rychlý protiútok, ale on zase tak rychlý nebude. Vukadinovič bude pokračovat autovým vazováním, kterému ale šanc nechce dopřát. Šranc trošku přibrzdil Vukadina Vukadinoviče, mezi tím se Slávisté už stihli přesunout v dostatečném počtu hráčů pod balon. Zlínští začínají odzadu. Cedidla. Kdyba teď na něj lehce nezvyklém postu v dnešním zápase od lajny. Má přihrávka bude kořistí Okbua, ne. Je to Aleš Mandous, který si povyběhl z branky a všechno vyřešil. Tom Slončík se zatím úplně nedostal do zápasu tak, jak by potřeboval. Ono je samozřejmě něco jiného hrát proti Slavii a hrát proti Teplicím. Tím narážím na to, že ten zápas v Teplicích se individuálně Slončíkovi docela povedl. Určitě byla cítit na hřišti jeho přítomnost po té, co Bronislav Červenka prostřídal ve druhém poločase. Dnes to má vlastně logicky o poznání těžší. 19-letý fotbalista, student obchodní akademie.
Hamšík prý velmi často slýchá něco ve smyslu, tak kam povedou tvé další fotbalové kroky, kam se vydáš, až půjdeš ze Zlína? Protože se tak nějak počítá s tím, že Zlín by nemusel být konečnou v případě Toma Slončíka. Oskar. Po něm Zima. Ogbu. Hraje Zima. Slavisté tak zůstávají nastěhovaní na polovině svého soupeře Ševčík. Chytil by se velmi rád, chtěl dostat balónu, nebylo mu přáno. Slavičtí obránci si poradili, konkrétně Jakub Kolář. Jindřich Trpišovský zřejmě chystá nějaké taktické manévry na své magnetické tabuli. Každopádně je vidět, že ten trávník úplně nepřeje technickému fotbalu. Při těch přihrávkách po zemi se ten balón často rozkáče, což samozřejmě pro slavisty není nic příjemného, protože občas tam prostě musí přijít nějaký ten dotyk navíc. Tomič, ne a ne se zbavit míče. Docela by nás zajímalo, jak to tam na té tabuli poskládal Jindřich Trpišovský. Nedovolený zákrok. Lukáš Provod si pomohl rukama ve snaze dostat se k míči. Povalil Lukáše Bartušáka. Nákop Stanislava dostála, prodlužuje i Kugar. Před Vukadinovičem dobře ze slavistického pohledu zasáhl Jan Bořil. Mik van Biren dnes naskočí roli střídajícího hráče. Stejně jako v tom minulém zápase proti Jablonci, kdy šel do hry v 65. minutě. Takže v podobném čase naskočí i do zápasu ve Zlíně. Slončík. Diba. Kolář. Jakub Janecký. Ten je nejčastěji střílející hráč zlínských Ševců. Přepsal si 20 střeleckých pokusů, ale jen 5 z toho šlo na branku. Hraje Jurečka. Rozbíhá se mu Provod. Tam také Šrance chytila, ale ani k jednomu nedostal balón. Ještě akce pokračuje přes Oskara. Ponechaná výhoda. Oskarova nabídka, chytil zády k brance. Připravil to pro Oskara Ševčíková, rána z první, která se nepovedla úplně podle představ a všechno řeší dostal. Ale znovu moc hezky sehrané od slávistů. Mik van Biren už je připravený. I s nastavením tedy zažije nějakou půl hodinku na hřišti. Kadinovič faulovaný Janem Bořilem. Velmi rychle zareagoval asistent rozhodčího Tomáš Mokruš. Trochu vyčítavě se podíval Jan Bořil na asistenta rozhodčího. Pablo González si také zahraje proti Slávii. A podle našich informací se na hřiště podívá taky mladý útočník Tomáš Schánělec. 5297 diváků tady na Zlínské Letné. Ti, kteří přišli, teď budou sledovat standardní situaci a centr čelůstky. V 67. minutě zápasu je vyrovnáno. Kennedy Kugar dlouho nehrál fotbal, má za sebou v podstatě půl rok, který byl fotbalově úplně hluchý, nějaký.
ale teď dává nesmírně důležitý gól. 23-letý útočník si otevírá gólový účet ve Fortuna Lize. Pro Zlín velmi důležitá branka, srovnáno na 1-1. Rikugar to tam zatloukl jako kladivem, byl hodně důrazný, byl v dobrém náběhu. Objevil se tam mezi Zimou a Okbuem a na zlínské Letné je veselo. Kvůli takovým momentům ve Zlíně angažovali Keneta Ikugara. Poprvé v základní sestavě a hned je z toho gól. A to je samozřejmě velký problém pro sešívané. Mik van Biren už je na trávníku. Jurečka se pere s přesilou, neuspěl. Mojir chytil, byl stažen ze hry, místo něj tedy Mik van Biren, který minule proti Jablonci naskočil do svého z tého 50. ligového zápasu. Ještě zdravotní potíže pro Jana Bořila, už je na nohou, všechno rozdýchává. Sešívaní budou mít k dispozici standardní situaci, kterou bude rozehrávat jeden z dvojice Petr Ševčík, Lukáš Provod, takže osvědčená dvojice na slavistické straně. Pan Šranc ukáže být velmi produktivní po standardkách, má dobré zakončení a teď si hledá prostor ve středu pokutového území. Vyhrála Ševčíková pravačka balon na první tyč, tam byla připravená hlava zlínského kapitána Bartošáka. Znovu míče Ševčík, Provod. Přemýšlí jak na Bartošáka, nabídl se mu Šranc. A balon už opustil vymezený prostor hrací plochy, což znamená, že bude rozehrávat Stanislav Dostal. A to Zlínským nakonec určitě vyhovuje. Teď je veselo ve zlínském kotli, ještě aby ne. To by šlo, i když samozřejmě ten gol Ikugara, to je zatím jen, řekněme, dílčí úspěch domácího týmu. Slávisté ale potřebují přidat. Tak jako například van Biren a také Šranc, který už je v pokutovém území, ale za balónem už mimo 16 musí spěchat van Biren. Ševčík nakonec se dostal ke střele, se kterou si poradil Stanislav Dostal. Ivan Šrance schýbnul, aby mohl ten projektil z kopačky Petra Ševčíka letět na zlínskou branku. Stanislav Dostal stál v dobrém místě, míč mířil do jeho připraveného koše. Takže pokračujeme. Zastavu 1-1. Kugar sváděl souboj se Zimou, hraje se dál Kolář. Kolář se teď nechal přeskočit Jurečkou, jenže Koláře zajistil Didiba. Se to teď moc nekomplikoval, poslal balon až na hlavní tribunu. A vypadá to, že Bronislav Červenka po tom vyrovnávacím gólu Ikugara trochu přehodnotil ty své původní plány a zatím do té své zahajovací jedenáctky sahat nebude. Střídání se odkládá. Znovu se ale ukazuje to, že sešívaní můžou mít problémy v zápasech s výrazně slabšími soupeři, především na hřištích slabších soupeřů, to v některých duelech není žádná velká sláva. Van Biren dostal se s míčem za autovou čáru. Rozve Tomáš Čelůstka, který si naposledy v lize zahrál proti Hradci Králové a to utkání zlínským fotbalistům vyšlo na jedničku s hvězdičkou. Na domácí půdě vyhráli vysoko 4-0. Tohle auto vazování se asi dalo vyřešit i o poznání jednodušeji. Ale Čelůstka má taky významný podíl na té vstřelné brance. Vlastně oba dnešní góly jsou si dost podobné. Překopnutá standardka a následně gólová hlavička.
míčík skončil na zemi, ale hraje se dál. Další pas do šestnáctky, Didiba připravený. Kanet Ikugar udržel Zimu na zádech a teď může hrát Janecký. Van Biren. Didiba ho úplně nezastavil, ale přibrzdil natolik, aby slávisté nemohli dále rozvíjet to své útočné snažení. O něco takového se teď bude pokoušet Petr Ševčík, zpracoval a rychle se rozhlíží okolo sebe. Jenže nehrál dopředu, hrál do šířky. S balónem postupuje Šranc. Chtěl protlačit míč Van Birenovi, úspěšné to nebylo. Dovolený zákrok Michala Tomiče teď utnul další ofenzivní snahu svěřenců Jindřicha Trpišovského, kteří by si ze Zlína určitě velmi rádi odvezli 3 body. S tím jim stačí jedno jediné, dát o gól víc než soupeř, což se zatím nedaří. Rozhodčí Pechanec ještě kontroluje zdravotní stav Didiby, který se tam těžko zvedal zpátky na nohy. Teď už bude rozehrávat Stanislav Dostál, který rozhodně nebude nějak extra spěchat. Byl nějak napomínán za to, že by zdržoval. Hraje Ogbu, je pod tlakem. Vzali si ho tam do parády 2 zlínští fotbalisté. Ogbu si poradil. Zašívaní drží míč. Tak tohle auto vazování se Tomičovi nepovedlo. Balon mu vypadl z rukou a možnost pro Ikugara. Ten trošku ztratil stabilitu, ale rychle ukázal napravit, balon udržel. Faul se nejednalo, rozhodčí Pechanec byl blízko. Ukazuje, že se bude hrát dál a dál budou hrát slávisté, protože přišel faul Tomas Lončíka a ten už Ondřej Pechanec ocení žlutou kartou. Rychle rozehráno a to je samozřejmě zajímavá příležitost pro sešívané, ale ne. Bude se to opakovat, protože Ondřej Pechanec si musí Toma Slončíka, co by hříšníka, zapsat do svých poznámek. Tady je ten žlutý faul, Slončík seslal k zemi Petra Ševčíka. A tak ta rychlá slavistická rozehrávka se nesetkala s pochopením hlavního rozhodčího. To byl souboj dvou muších vah. Tom Slončík debitoval v lize na tomto stadionu skoro přesně před rokem. Bylo to v souboji s pražskou Spartou. Dnes má tedy možnost zahrát si před zlínskými fanoušky proti Slávy a zatím může být asi relativně spokojený. Ševci to mají rozehrané hodně nadějně. Provodu v centr. Bořil. Tomič. Provod to udělal v první fázi velmi dobře, ale jeho práce nakonec nevedla k žádnému zakončení. Chystají se nám tu další střídání. Ještě než bude vystřídáno, tak by si zlínští rádi zaútočili. To ale domácím neumožnil Petr Ševčík. Oskar. Van Biren se probíjí kupředu. Slávisté by velmi rádi zahrávali další rohový kop, ale situace se vyvinula úplně jinak. Bude se rozehrávat od branky Stanislava Dostála. Ještě než k tomu dojde, tak dojde k tomu avizovanému střídání na straně Slávie. Odstupuje se 17. Lukáš Provod, místo něj naskočí do hry s číslem 24 Voluvativ Ogungbaj. A připraven je také Lukáš Masopust. A podle všeho to vypadá, že to bude za Michala Tomiče, který už opouští hřiště na druhé straně. Za to tedy nejkratší možnou cestou.
pozici spěchá Lukáš Masopust a dvojité střídání i na straně domácích. S osmičkou přijde do hry záložník Pablo González a s číslem 36 Tomáš Schánělec s 31. odstoupí ze hry Lukáš Bartošák a končí také Tom Slončík. Tak tu máme významnější personální změny, máme na hřišti dalšího Nigerijce a budeme mít na hřišti také Spartana Tomáše Schánělce, útočníka, který zaujal zlínské trenéry svými výkony ve druhé lize. Za spartianské Bčko se na podzim gólově prosadil 7x. Schánělec dostal šanci už v tom prvním jarním zápase v Teplicích. Ale ten jeho výkon tak nějak zapadl do té zlínské mnohdy trochu pasivní hry. Myslím, že té poslední nebo závěrečné čtvrthodince už zlínští budou snad i rádi relativně pasivní ofenzivně. Bod ze zápasu s favoritem by určitě brali, ale teď se potřebují ubránit dalšímu slavistickému útoku. Masopust poslal balón ke Šrancovi. Oskar. Pašta i Kugara jsou teď všichni zlínští fotbalisté pod balónem. Zima. Ogungbaj, narážečka s Van Birenem, k zakončení nedošlo. A teď pro změnu mohou zazlobit domácí balón na Ikugara, kterého seslal k zemi. Igo Ogbu. Hraje se dál, teď se to domácím fanouškům nezamlouvá a tak může přijít centr, za kterým ještě spěchá Jan Bořil, udržel Slávy v ofenzivním postavení. Jurečka se tlačil k hlavičkovému zakončení. Masopustová rána. Masopust to zkoušel technicky, ale branku minul. Pokud by se prosadil, určitě by se zlínští ještě rádi vraceli k tomu souboji Okbua s Ikugarem. Myslím si, že se to klidně pískat dalo. Protože byla střela lehce tečovaná, tak si Slavia vyzkouší další rohový kop. No, vyzkouší. Není co zkoušet. Sešívaní prostě potřebují gol. Ale nejprve se bude muset Jos Didiba zvednout ze země. No, nechce se mu zpátky na nohy. Zřejmě tam utržil nějakou tu ránu. Těžko to rozdýchává. Že bude v pořádku, že bude schopen pokračovat, což je určitě pozitivní zpráva pro kouče Červenku. Případná absence Didiby by byla ve zlínské obraně hodně znát. Tak se podíváme, co předcházelo tomu pádu. Viděl jsem dobře loket v obličeji Didiby, loket Václava Jurečky. A Ondřej Pechanec spěchá k monitoru. A že by byla ve hře červená karta pro Václava Jurečku. Evidentně ano. Loket evidentní, to se shodneme. Mimo hru. A předpokládám, že to asi Jurečka neplánoval, takže trefí Didibu do obličeje. Prostě si chtěl udělat místo, ohnal se po svém soupeři a teď jsme zvědaví na verdikt sudího. No, to bude červená karta. Který vytáhne červenou kartu. Tak to je další obrovská komplikace pro Pražany. Václav Jurečka odejde ze hřiště, už určitě nijak nerozšíří ten svůj gólový počin v této sezóně. Na 10 brankách určitě zůstane a první červená pro tohoto útočníka, který to
tomto regionu velmi dobře zná, oblékal dres rivala z Uherského Hradiště. Ve 82. minutě ale nebude Jindřich Trpišovský s nadšením sledovat odchod gólového útočníka. Tohle byla velmi nepříjemná srážka mezi Schánělcem a Oskarem. Pechanec okamžitě přerušil hru, povoláni jsou lékaři. Oskar už na nohou, dostal ránu někam do hrudi, možná měl na chvíli vyražený dech, vypadá to, že bude v pořádku. Tady je ten nešťastný moment. Barva se snažil jít do balónu. Schánělec zůstal stát. A došlo k té nepříjemné srážce. Oskar se držel za klíční kost. Ale tyto záběry dávají trenéru Trpišovskému naději, že by snad mohl být Oskar v pořádku a velmi rychle se vrátit zpátky na hřiště. Oskar už to rozdýchal, je připravený vrátit se do hry, pokračovat se bude míčem rozhodčího. Ještě musí na chvíli i Tomáš Schánělec. Rád budou slávisté. Bořil. Až teď byl Schánělec s Oskarem, nebo byli puštěni do hry. Nazve Bořil. Ševčík se snaží uvolnit. Ševčíkovo zakončení a práce pro Stanislava dostála. Ševčík dokázal zahrozit i v oslabení. Dostal tentokrát docela rychle, rozehrál. Bužek. Další příležitost pro Ikugara. Sprinterský souboj, ve kterém byl úspěšnější Igoch Ogbu. Musí být něco na nervy slavistických fanoušků a Jindřicha Trpišovského. O nervy to bylo i v tom prvním jarním utkání s Jabloncem. Hrdina Jurečka rozhodl v 7. nastavené minutě. Dnes Jurečka hrdinou určitě nebude. Přenechá auto vazování na Martina Cedidlu. Přispěchal na pomoc Pablo González. Už balón prosešívané. Slavisté umí vyhrávat zápasy i v deseti. Vzpomínám si na duel z minulé sezóny, kdy Slavia doma hrála s Mladou Boleslaví. V 10. minutě byl vyloučen Oskar. Následně z penalty vyrovnal mladoboleslavský Jiří Skalák na 1-1, ale sešívaní to zvládli rozhodnout. V 45. minutě o vítězství 2-1 rozhodl Linger. No tak chtěl rozhodnout Pablo González. Proti byl Aleš Mandous. Ševčík. Van Biren. Velmi rychle k němu přistoupil Janecký. Bořil na zadní tyči, ale nezmohl prakticky nic. Potřebují hrát. Pouhý bod ze zápasu ve Zlíně, to by prostě bylo zoufale málo pro sešívané. A to přitom Slavia prohrála jediný z posledních 12 ligových zápasů ve Zlíně. Čtyřikrát po sobě tady dokázala zvítězit. Takže dlouhodobě se Slavii proti Ševcům daří. Zatím
stále platí nerozhodný stav. Van Biren možná si trošku překážel s Ivanem Šrancem. Van Birenova nabídka na zadní. Tam se rozčiluje Masopust, který byl na zemi, rozazuje rukama. Zatím hra pokračuje dál, uvidíme, zda dojde k přezkoumání celé té situace. Zatím k tomu nebyl prostor, hra nebyla přerušena. Cedidla. Přemýšlí, jak vyzrát na Oskara. Pomohl si přihrávkou na Puška. Musel dávat míč rychle od nohy, dotíral na něj Ševčík, Didiba. Pablo González spěchá za balónem, ale přišel do souboje pozdě. Okbu nebyl tak důrazný, jak by slávisté potřebovali, a je tady možnost pro Schánělce, který to připravil Janeckému. Ten zakončuje vedle. V 88. minutě mohl Janecký klidně rozhodnout zápas s velkým favoritem. A my se ještě budeme vracet k, no, jednak tedy tomu zakončení Janeckého a předpokládám, že také k situaci v pokutovém území na druhé straně a k pádu Lukáše Masopusta. Je to tak, protože Ondřej Pechanec signalizoval, že se všechno zkoumá u videa, hra je stále pozdržena. Vidíme, jak to tedy vyřeší videorozhodčí Dalibor Černý se svým asistentem Ivem Nádvorníkem. Hraje se dál, penalta se kopat nebude. Začala 89. minuta zápasu. Okbu. Co by mohlo zaznít po zápase? Kontakt tam byl. Šranc. Snadná práce pro Stanislava Dostála. Jednodušší a nakonec taky to nejlehčí, co udělat mohl, prostě nechal balon proskákat až do zámezí. Ty už to, Davide, zmiňoval, příště duel doma se Slováckem, pak cesta do Plzně a čtvrtfinále poháru doma s Libercem. To je nejbližší program zlínských Ševců a pokud by zlínští uhráli remízu 1-1, tak by to byla příjemná vzpruha pro jejich sebevědomí do toho těžkého programu, který mají svěřenci trenéra Červenky před sebou. Teď Stanislav Dostál možná trochu zabrnkal na nervy fanouškům, protože Ivan Šranc velmi rychle přispěchal ke zlínskému brankáři. Jak dlouho se ještě bude hrát? Jestli dobře vidím, tak 6 minut. Ano, šestka svítí na tabuli čtvrtého rozhodčího. Brzy zvedne nad hlavu, dělá to právě teď. Hužek, a to je zajímavá příležitost pro Schánělce, který peláší směrem ke slavistické brance. Schánělec versus Mandou, slavistický brankář úspěšnější. Ševci ještě sahají po vítězství. Zlínští budou ještě kopat roh a teď aktuálně domácí také reklamují případnou penaltu offside v žádném případě. Všechno naprosto v pořádku z pohledu pravidel, pak si dal Schánělec ten balon možná dál od nohy, než by potřeboval, a přispěchal tam s obraným zákrokem Okbu. Penalta v žádném případě. On sice trefil Schánělce, ale až po odehrání balonu, takže o penaltě skutečně hovořit nemůžeme. Ale Ševci teď zkusí sešívané pozlovit rohovým kopem. Pozor na Ikugara, který je připravený v pokutovém území. Selmer Pidro ještě také zasáhne do tohoto utkání. První rohový kop pro Zlínské. Ve druhé nastavené minutě ozývají se fanoušci, dávají o sobě vědět. Uvidíme, jak si Ševci povedou teď. Pokus o prodloužení balónu na první tyči.
Ještě rána schánělce a možnost pro zakončení. Otázkou je, zda nebylo offsideové, rozhodčí běží směrem ke středové čáře, branka by měla platit. To jsou věci. A ještě si určitě prohlédneme opakované záběry. Byl by to dokonalý obrat Ševců. Vukadin Vukadinovič přijímá gratulace. Velká radost na tribunách. Tak se na to ještě jednou podívejme, Václave. On tam zůstal ležet, jestli dobře vidím, tak David Zima, a ten tedy řekl bych, že možná nechal Vukadina Vukadinoviče ve hře. Otázka je, kde byl ten moment přihrávky. Těžké rozklíčovat. Naprosto přesně. Teď se o to snaží také Ondřej Pechanec. Ten záběr nebyl úplně nejprůkaznější, ale já se spíš přikláním tomu názoru, že to offside byl. A stejného názoru je také Ondřej Pechanec, který ještě rozdá žluté karty. Jestli jsem dobře viděl, jedna pro Ikugara. Zdeněk Grigera tady napjatě sledoval naše obrazovky na komentátorském stanovišti. Ale dramatický závěr na Zlínské Letné. Kneti Gugara v dnešním zápase stihl první ligový gól a také první žlutou kartu. Tady je ten moment, kdy tam Ikugar trefil Davida Zimu, který tam následně zůstal ležet. A i to byl moment, který samozřejmě na tom videu zkoumal Ondřej Pechanec. Takže i tak by ten gol neuznal kvůli faulu. Ale Ševci se snaží dál. Vukadinovič, jeho nabídka před bránu, snadná práce pro Mandouse. A rozhodnou chtějí samozřejmě i slávisté, protože bod ze Zlína je prosešívané málo. Van Biren svede souboj s Didibou. Nizozemský útočník úspěšný tak na půl. A další příležitost pro domácí. Vukadinovič, nabízí se mu také Pablo González. Vukadinovič to zatím bere na sebe, teď už může centrovat právě Pablo González, který vybojoval rohový kop. Myslím, že to asi Zlínští berou. Drama v nastaveném čase pokračuje. Otázkou je, zda dojde vůbec k tomu připravovanému střídání na straně Zlína. S číslem 24 připravený Jakub Černín na podzim dal proti Slávii svůj první ligový gól. Slávisté doma vyhráli 2-1, Černín se prosadil v závěru zápasu a přesto ještě Zlínští trošku Slávii pozlobili, ale tenkrát to Slávia zvládla, vyhrála, brala 3 body. A do hry půjde také Tomáš Holeš. Jakub Janecký odchází ze hřiště. Jakub Černín na hřiště právě teď vbíhá. Co Tomáš Holeš? Ten přijde také ještě před obranou standardkou. A to na úkor Petra Ševčíka, který už je mimo hřiště. Takže Tomáš Holeš spěchá před branku, kde by teď Zlínští chtěli spoléhat i na centimetry střídajícího Jakuba Černína. Tomáš Čelůstka už zase postává u rohového praporku. Přihrával na ten vyrovnávací gol Ikugarovi. Jak to dopadne teď? Ještě rána spoza pokutového území. Tohle letělo málem až do říčky, která teče za stadionem. Šestiminutové nastavení už je skoro fuč. I když je pravda, že se dlouho nehrálo po tom zlínském gólu, který nakonec neplatil. Hrát se nebude ani v nejbližších vteřinkách. Ale až se bude hrát, tak se bude hrát znovu proti slavistické brance. Tak
Tomáš Holeš tady ještě vystřídal Petra Ševčíka. Dost možná poslední nákop Stanislava Dostála. Nedovolený zákrok, David Zima skončil na trávníku. Zahraje si tady ještě minimálně Mandous. Van Biren má to těžké proti přesile. Pablo González to nevyřešil úplně nejlépe, ale vzhledem k tomu, že je nakonec přerušeno, tak ho to trápit nemusí. Zápas končí nerozhodným výsledkem 1-1. To je samozřejmě velké zklamání pro Oskara a spol. I Kugar vystřelil bod zlínským fotbalistům a domácí nakonec klidně mohli brát i body 3. Zklamání pro Jindřicha Trpišovského. Slavia z té ztráty, kterou má na Spartu, umazala jen jeden bod, takže rozdíl mezi pražskými S, co se tabulkového postavení týká, zůstane čtyřbodový. Slavisty sice poslal v závěru prvního poločasu do vedení Mojmír Chytil, jenže přišel světlý okamžik zimní posily zlínských Ševců, Gerice Keneta Ikugara, který vyrovnal na 1-1 po rohovém kopu, který rozehrával Tomáš Čelůstka. Pro zlínské fotbalisty má tenhle ten bod cenu zlata. Nakonec je možná vítězem tohoto utkání Sparta, která je v těch závodech o mistrovský titul možná znovu o chlup větším favoritem. Ještě nějaké vysvětlování. Jan Bořil podebatoval s Ondřejem Pechancem. Aleš Mandous ani dnes neudržel čisté konto, s Jabloncem dostal 3 góly, dnes inkasoval jednou. Tak slávisté ten moravsko-slezský trip nezačali úplně nejlépe remízou 1-1 ve Zlíně, v neděli se představí v Karviné, pak mají doma Pardubice a čeká je pohárové derby se Spartou, to je tedy nejbližší slávistický program. Co vyléčí pocuchané nervy fotbalového fanouška? Naše pondělní show Tiki Taka. Na Zlínské Letné jsme viděli v prvním poločase jeden gól. Postaral se o něj hostující útočník Mojmír Chytil, který zužitkoval centr Petra Ševčíka. Se Šívaní tak vyhráli první poločas 1-0. Slavisté nevstoupili dobře do druhého poločasu. Ševci měli šance a nakonec se dali i gól v 67. minutě. Byl to hned Ikugar, který se prosadil po fantastické standardce od Čelůstky. V 79. minutě střílel z hranice vápna Lukáš Masopust. Slavia měla zahrávat rohový kop, jenže sudí Pechanec se k této situaci, která se stala uvnitř 16, ještě vrátil a vyloučil Václava Jurečku za loket do obličeje Jose Didiby. Teď máme možnost to vidět. Slávisté tedy dohrávali o 10 od 82. minuty. Ševci v nastaveném čase dali dokonce gól. Vukadinovič poslal zlínské dovedení, jenže radost domácích fanoušků trvala jen krátce, protože Ondřej Pechanec ještě viděl faul i Kugara na Davida Zimu, takže gól neplatil. Za malou chvíli si všechny zajímavé situace z druhého poločasu rozebereme s Mírou Matušovičem. Sponzory pořadu jsou O2 TV,